zbytečně, to já vím. Ale Boris tady zrovna vykrádá barák. Počkej. Schválně, ty vole. Schválně si mě zabásnou. Schválně si mě zabásnou. Uděláme si lehký kopbejtíček. Aha, tak to úplně na... Asi mezi tím vyřeším... Vyřeším si Ardose. Řekl jsi, jo. Jebe mi Twitch, zase mi to spadlo, vidím hovno, mrtka rudá. What the fuck? Že Twitch je... Ne. Od kdy je Twitch rudej? Jo, aha, jakože... Revor mi volal 2. března. Aha. To je fajn, že se ti... Že se ti tam dá... Na rozběh gel RP, jo no. Ale že ani policajti nejedou. No, čete, hele, od pěšáka jsme dostali zaúkalováno. Jednak tady máme RPčko, že chce donést motor z kamionu. Jenom takový, že si musím zaRPit sám od sebe. Takže to si bych si nechal asi až na později. A taky jsem dostal 60 kusů trávy. Napitlíčkovaných, takže budeme dneska si hrát na prodejce drog, využijeme k tomu roba. Využijeme k tomu roba. Aby jim to házel. A... Takže navadí své diváky, aby prodávali trávu. Ne, samozřejmě tráva je špatná, ano. Drogy jsou špatné, ano. A... Jo, no, prostě vytváří to ve vás závislost a závislost je špatná. A drogy stojí peníze. A když budete závislí a budete potřebovat drogy, nebudete se moc bez nich obejít, tak to jsou zbytečný peníze, jsou zbytečný další náklady. Stejný názor mám na cigára. Family friendly, prostě Frantax, to vycenzuruj. Jestli ti vadí, že říkám věci, které se YouTube nelíbí, tak actually udělej nějaký editing za ty prachy, které dostáváš větší jak editoři a prostě to z toho vystříhni, lol. Je tam jinak hromada nových shorts. Ale Handy, hell, viděl jsem, že jsi mi psal dneska za vysláčím na Aldenu soríčko a good luck prodávání. Ok, Hedíku, pohodě, děkuju. Děkuju, ale v úterý na demošku... Druhý měsíc letního semestru Disper. Úterý na demošku s tebou můžu počítat, ne? Rune, děkuji za 9 měsíc, vítej zpět. Už teď je to 3 hodiny každý den. Jakože ty edituješ ročně, teda ručně. Jakože editoru. Ne, že tam máš nějaký algoritmus, který ti to zpracovává 3 hodiny. Rokou to beriem každý den a žádnou závislost jsem si nevšiml. Nikdy algoritmus nebyl. Je takhle. Ale už jedou ti policajti, já to pochybuju, že jedou po mně, taková opožděná reakce. No. Já jdu splašit nějakou káru a pojedu pro Domsna a pak pojedu pro Caseyho. A pak zkusíme teda prodat nějaké ty drogy. GTAčku. Asi tu demušku znovu na Twitter. Ne! Jdu to tam nahodit, jdu to repostnout. Mám to tam. Už jen 2 dny k demonstraci se připojí i... Můžu někoho označit? Spolek veteránů... Sandy Shores. Tak jestli nevíte, tak jsem udělal takovýhle krásný transparent. Musíme si zaerpit pořádnou dezoláckou demonstraci před úřadem vlády. Úterý. Máme Monster Truck, co tam bude.
Určitě si lidi přivezou svoje traktory nebo tak nějak. Rád musím nějak s adminama vyřešit, aby tam byl nějaký emote, že můžou mít transparenty, pochybuju, že to tam je. Had, mý v chatu, jdu v chatu, bindmany, jméno postav v chatu. Počkej, jaký emote? Jo, tady. Vyhledat. Banner. Ne. Transparent. Ne, sign. Drone sign freeway. Aha! Ten yield by se dal použít. Stop! Můžeme používat stopky, no. Stop vládě! Stop vládě guvernéra, který ho ani nezná jméno. Je to tu. Hello? Ty se opovažuješ mi volat, ty kryso? Kapitáne, ale vy jste mě tady minule vyhodili. Jsme tady na ulici. No jasně, že jsme tě vyhodili, protože tam po nás začali střílet tvoji kolegové. Co po mně chceš? Ale to nebyli... Kapitáne. Já to nechápu, proč si myslíš, že to jsou ode mě. Oni nebyli ode mě. Já jsem tam byl na kopě, oni tam měli výcvik, vy jste jim jak tam si to mám věřit, po každý, když jsem jel za tebou, tak se tam ozvali výstřely, anebo jsem slyšel houkačky. Co? Ale no. Kapitáne, já za to nemůžu, to je náhoda, já jsem tam nebyl u toho, já oni mě taky vyhodili od tamtuč. Co můžeš udělat pro to, abych získal tvoji důvěru? Co můžeš udělat, abys mi dokázal, že nejseš schovaný, tajnej, plešnívej policajt. No cokoliv řeknete. Jo? Vždycky z 90%, podívejte kapitáne, nepropočtu, vždycky jsem udělal to, co jste chtěl. Tak, já, to jdu, bylo, tak já jdu pro tebe, Jsem tady, mám tady parťáka, tady u stánku tady nějakýho stojím, vlastně s ním povídám o životních příhodách. Řekni mi číslo. Co, jaký číslo? No číslo, poštovní servací číslo, kde jsi? Moment. Takže někde v Sandy. Znáte to tady, já to nevím, kde to je, znáte to pošli tady? Pošli polohu tou SMS-kou, nebo co to tady, je? Tady jsem, kapitáne, tady. Já přihutím dom snájít před policejní stanici a vlastně tam na ně ukázat fakáče. Nebo holou prdel. A první policaj, co za ním přijde, tak mu dát do držky. Konečná, dámy! Říkám konečná! Říkám konečná, kurva! Vypadněte, svině! Lesy peseče a číslo domů. A jo, vlastně. Máš pravdu. Popisný číslo. Číslo popisný. Peru. Já tohle je dobrý jam. Krávo. Ta hudba je tak drsná, že z toho padají ploty. Tohle je z Metal Hellsinger, pokud máte rádi rytmický hry nebo FPS jako Doom, tak tohle krásně kombinuje dohromady. Absolutní banger videohra. Dobrý. Já už mám z toho boostingu něco naježděnýho, tak už jsem zkušenej řidič. Možná bych si aj věřil na ty vykrádačky, že bych byl řidičem. To je RP? Ne, to je geták jeho smout.
Akorát místo toho, aby ten chaos tam vybíral chat, tak ho vybírá Domson. Ježiš, tam fakt píšete ty čísla, nechte toho. Nechte toho. Hej ty, ale mohl bych udělat něco takového, že bych dával vždycky chatu hlasování. Třeba můj Franta by vymýšlel hlasování, abych hrál za nějakou mentálně nestabilní postavičku, co by měla hlasy. A vy byste hlasovali, co udělám za random píčovinu příště. O můj bože, to není actually vůbec špatný nápad. Možná až mě zavřou ty vole do vězení, tak z něj vylezu a budu mít zhoršený mentální zdraví. Jedu správně. Já jsem debil. Počkej. Kde je? On je zase u té věznice. Nech to robí Johnny, bude rád. Já bych to možná nechal dělat Týru, kdyby, jako Týra... Potom vím, že to sleduje tady, nebo asi jako kdokoliv, kdo by chtěl prakticky, jenom bych asi chtěl, aby se jak vyznal, co v té hře jde udělat. Za emotikony... akce a podobně. Salmo, děkuji za 21. Erunero, děkuji za resub. Děkuji. Možná co se zblázní, jak ví svou pravdu a vláda ho zavřela, aby ho umlčila a zatajila tu pravdu. Tak on už tady poslouchá hlas, jenom teďka jim začíná slouchat, víš to. Možná by to bylo jakože podle nějakýho metru, mentálního metru stability. Takže bych vyloženě měl Game Mastera svýho. Já to slumím. Já bych vyloženě měl Game Mastera. A ten by určoval, v jak moc stresové situaci se moje postava nachází, takový stresmetr by určoval. A vždycky, když by si určil, že ta postava postupuje až moc stresu, tak by začaly ty hlasy čím dál víc intenzivně spouštět hlasování. Až jako horší grafiku v té hře. Právě že lepší. Jakoby ne úplně pod cenou, protože si v lokalitě, kde to prostě nikdo nechce. A sedí. Když snížíš 30% výdělek z toho, co máš, tak dospěješ tomu, aby ty lidi to tady kupovali. Zatím tady prostě nemáš nikoho a jak na tohle uděláš všechno, tak budeš, jo? Hele, třeba tyhle banány prodáváš za, no, ta cena, co si budeme, jo? Už jsem zatroubil, čtyřikrát. Tady to nikdo moc nesežene, tak by se měl snížit, ale prostě ten člověk se radši zajede do toho marketu a koupí to tam za tyhle vyšší peníze, protože já chápu, je to čerství z farmy, nebo ty říkáš, že to jako prodáváš čerství. Ale, jo, tohle v dnešní době nefunguje. Takže dejme tomu, že když snížíš svoje ceny o 30 až 40%, tak se ti tady lidi budou zastavovat. Když jdeš na tu hru s tou vikingskou ženskou, myslíš... Ale takhle, hele, chce to cvik. Hell, počkej, jak se to jmenuje, ty vole. A jak to děláš, tak to nikdo nebude dělat, jo? Nebo nemáš šanci uspět. Hele, ale držím ti palce, jo? Měj se. Dobrý den, kapitáne. Můžeš do prdele už vlíz do toho auta, jo. Do hajzlu? Jo, pardon. Kurva. Do prdele. Co je? Z toho nic, že už jsem zatmělo trochu. Hellblade 2, jo. Tak, teď mě poslouchej. Chceš moji důvěru? No. Tak já tě upozorňuji, že moji důvěru už si jen tak nezískáš. Je moc velká náhoda, že jsem jel za tebou dvakrát a dvakrát tam byli policajti u toho. Skoro mě zabásli kvůli tobě. Skoro mě postřelili. Rozbil jsem si držku.
Ha? Jestli opravdu nejseš policaj, tak po tobě chci jednu jedinou věc. Teda možná těch věcí bude víc trochu, ale je to... prostě jedna jediná šance pro tebe si opět získat mou důvěru. Kapitáne, víte, že na mě se můžete spolehnout, já jsem bezkonkurenční, co se týče spolehlivosti, kapitáne. Dobře. Takže jedeme před Mission Row. No, to proč? Ke tvým kolegům jedem. Já nemám, co, ale to nejsou mý kolegové. Jestli to nejsou tví kolegové, tak s tím, co po tobě chci, nebudeš mít žádný problém. Dobře, a co mám udělat? Chci po tobě. No. Aby si... no. Šel před tu stanici. No. Zeslík se do naha. Ne, to nebudu dělat. Dobře, zeslíčeš se do naha nejdřív a pak půjdeš před tu stanici. Aspoň takhle vidím, že nejseš napíchnutej. A co to je? To není To ne... Já chci, aby si udělal něco, co by policajt nikdy neudělal. Ale tam... Jestli tohle odmítneš udělat, tak jsem tak je úplně jasný, že seš tajnej. Dobře, takže udělám to. Takže co to bude, radare, jo? Udělám to. Tak jsem ano, na tebe zvědavý, ale to já jsem ti to ještě nedořek, co uděláš. No a co, ty se mi řekl, že tam slíknu. Budeš stát nahej před tou stanicí. Ale proč? A budeš na jejich kamery ukazovat prostředníčky. Nebo holou prdel, je mi to jedno, nechám na tobě, jak je vyprovokuješ. Co? Ale to nepomůže. A první policaj, co tam za tebou přijde, tak mu dáš takový dělo, že ho to složí na zem. To nebudu dělat. Jestli to nebudeš dělat, tak jsi policajt a vyhodím tě tady uprostřed dálnice. Kapitáne, ale já nejsem násilník. To je mi jedno. Nemůžu napadnout přece v státní složku, to je trestný, to se nedělá, já nepůjdu si sednout kvůli takový blbosti, abyste něco dělali. Ježišmarja, tak dostaneš pokutu, prosím tě, tady si ale levičáckýma zákonama dostaneš tak 5 kilo, ti to klidně zaplatím. To není možný tohle. Tak co to bude? Co to bude? Dobrý. Pakáč? Dobrý. Tak jo. Ach bože, já to nechci dělat. To je mi jasný, ale já s tebou nechci spolupracovat, pokud se mi neprokážeš. Dobře. Takže kálo, ty dolů. To je... No. Snažím se... Propuš ty bradavky. Já se snažím. Dělej onem. Kravatu si no, svíkni, ať nevypadáš jak úplný hotentot. No to už vypadám. Co to je? Ne? Nevím, co to je. Dobrý času dost. Ještě si tě nevšimli. Nebo víš co, nech si tu kravatu. Ne, tu si sundám. Nebudu dělat zase, ne. Co to je? No tak já čekám. A dost. No. A co úplně, udělat? Ano, úplně čekno si to sundal, super. Hele, takhle bude plán. Já si tam sednu na lavičku. Až ukážu na tebe, tak ty půjdeš před ten vchod a začneš... Dobrý, už jsem myslel, že tě složí taková rána omyla. Pardon. Au. Mi to trochu silo. Chtěl jsem mluvit a místo toho mi vystřelila levačka. To se mi občas stává. Já mám takový hlasy a občas něco po mně chcou. Ale ukážeš na mě? Já ukážu na tebe. Jo, já jsem tady. Ukážu na tebe a ty přijdeš před tu kameru tamhle. Vidíš tu kameru? Moment. A ukážeš na ní prostředníček.
Moment, snažím se, jak se prozradíček vytahuje. Takhle. Já? A tohle jim ukážeš, kdyby si náhodou nevěděl, co je to prostředníček. Jo, já bych natal. Jo, Mr. Bean, vole. Aha. Počkej. Nebo rovnou dva mu můžeš udělat takhle tři. Nebo jakože nenápadnej. Ale nejlepší jsou takhle dva. Jo, dva prsty, rozumíš? Dva prsty. Tohle to... Takhle. No, to je ono. Ale neukazuj to na mě, vole. Jo, co teda... No a co teď jako po mě teda? Tak tam mám jako jít teď. Jo, a až přijde první policajt za tebou, se tě ptá, co tam kurva děláš, tak ho nabombíš. Ale to nemůžu udělat. Uděláš to, nebo tě tady pobodám na místě. Svým hasákem. Dobře, jdu tam. Nechoď ještě, já si ti říkal, že až ti dám signál. Už? Hryšte, pane, ne. Dám ti signál z ty hlavičky. Co je problém tady nějaký, nebo co to je? Brebe. Ale znamená, kdo přijel. Nazdar, máte smůlu po ptákách, nikdo vám nevěří, stejně vám nevěříme, pojďte nám to říct. Trapáci, vaše správa tohoto státu vůbec nefunguje, nejste schopni ani zařídit bezpečnost této zemi. Kde jste, třeváci? Vylezte, pojďte, ukažte se, hele, tady jsem, vy, Samaritáni, co si myslíte? Hele, to čumíte co? Tak pojďte ven, já vám to ukážu, jak se má chovat správný občan a jak má fungovat obrana tohoto města. Zařídíme domobrany, tak aby jsme se bránili sami, vy nás neubráníte, jste neschopný individuum. Pojďte, přijďte si. Nefungujete, ale vůbec nefungujete. Ani ten vaše administrativa, kterou máte z 90% až z 80%, vám nic nefunguje. Nejste schopni ani postarat se o své občany, a my vás platíme. Fuj. Co tu je? Vidíte, jak vy říkáte, vidět hlavou a nafasujte jednu. Pojďte. No pojď, hele. A už ne? Vůbec se neumíte chovat. Vůbec, nic tady nefunguje v tomhle státě, nic. Boj. Co děláte? Co bych dělal? Odboj. Mám na to plný právo. Nemůžete mi nic. Matrenky, jo. Vůbec. Máte problém s tím? Všechno, co řeknete, může být použito proti vám, nebo jako co teďka? Co za mě vykulíte? Paragraf 20, narušení občanského soužití. Co je narušení? Pozor, takže z 80 až 90% na mě vytáhnete paragrafy. Ano, to je v pořádku. Jo. To je to, naprosto chápu, toto policie dělá. A to je všechno. Kde je nějaký svobodný názor? Mám svobodný názor. Můžu si říkat, co chci? Jo, a to, že... A proč bych se... A teď sem? To stačí? Pohoršujete tu lidi. Já nepohoršuji nikoho. Počkejte, se tam. Pohoršuji tady někoho? Co? Pohoršuji tady někoho? Co? Tak. Tak mě docela pohoršujete. A tak neříkejte, že se vám... No, tak jako nemusela bych... No podívejte. ...koukat v trenkách úplně. Podívejte.
To je co, podívejte na to, to je co. Ha? Řekněte, že se vám to nelíbí, co, to je tělo. Podívejte se, a tohle no, u policie nikdo ne... Nechcete ho jít jako vystavovat někam třeba na pláž, nebo... Na var do vanily. Třeba. A proč? Já ve vanile tam chodí jenom odpad. Ve vanile by vám možná za to i zaplatili. To určitě ne, protože to je pro ženy, to ne. Ale víte co, já si můžu říkat, co chci přece. Žiju ve svobodné zemi. Tam můžou muži. No a to co, jako? No tak můžou, a tam, ale to mi nikdo nezaplatí. No zaplatí. Ale vy byste tam mohla, paní policistko, paní policistky no, tam docela radi berou. Proč ne? Já se přijdu podívat na vás. Nebo kdybyste chtěla dát třeba nějaký jako, kdyby náhodou třeba, tak jako mohla byste jako tady udělat tak jako privátíček, jako třeba co? Já nepotřebuji jako se takhle vyvydělávat, takže nejde. To je šulin! No to je, a to je jako všechno, ale jako víte co? Přece nemůžete mě přece hanit za něco, co dělám teďka, teď jako to je v pořádku. Si dělám přece jen, co můžu. Všechno můžu. Žiju ve svobodné zemi přece, pane policisto, paní policistko, nebo šerifko, nebo co. Ty vole, z takový keců se mi zatínají pěsti normálně. Já prostě tady jsem ze svobodné vůle. A vy jste jako pod policie, ještě, nebo... Ještě abyste tady nebyl ze svobodné vůle, nebo vás někdo... Nemusí být vožralej jak dělo. Nejsem vožralej, ale... Prostě mě vadí ten systém, který tu je. Já už jsem 10krát byl přepaden, ale zbytečně úplně. Ty vaše složky nefungujou. Ten by si zasloužil počhudy normálně. Já tady chodím po ulici a prostě nějaký loupák tamhle za rohem mě okrade. To kde své? No to chodíte takhle? Ne. Ardo, to je přesně ono, oni mě okradli. Nemám nic. A já už ani nejsem schopen neustále dělat nějaký výpovědi, protože nikdy se nic neděje, akorát tam dřepím jak student ve škole před paní učitelkou. A nikdy z toho nic nevznikne. Pak mi a řeknou... A jestli vás 10krát přepadli, tak nezamyslel jste se třeba nad tím, že jdete tomu... Že bych je střílel? No ne, že jdete tomu jako naproti, protože... Aha! Se za 2 roky, co jsem tady, stalo jednou, že na skle. Přepadlo. No! Ale... A no a teď musíš na bomby ty ženský. Ale teď se pohybuji jenom tady. No už, už nemáš možnost, jo. Máte dobrý napásit, koupím zbraň a budu to střílet na potkání. Co se mi nebude líbit, to zastřelím. No to ne, zase jako... Proč ne? A teď to je stejně, když to dělají oni. Jako zbraň si samozřejmě koupit můžete, pokud máte zbrojní průkaz. A... No to nemám, no. To právě nemám. Zbraň. To právě, že nemám, ale určitě... Určitě bych si ho rád udělal, ale to neznamená, že přece mě může každý okrádat. Já chci přece žít svobodný život. Tak já samozřejmě neříkám, že by vás někdo mohl okrádat. A teď vás někdo okradl, jo? Tady někdo vedle. Už dávno, no teď ne. No tak proč se neoblečete? Protože nemám nic. Pane, podhlejte identifikaci jako pachatela. Nemáte peníze na oblečení? Nemám, nikdo mi nic nekoupil. Nemáte na sebe něco, že byste mi dala svýho třeba? Nebo... Jste se jako neoblekl. Já bych vám ráda pomohla, ale bohužel. Já bych to trošku... Jako můžu vám dát něco málo, abyste si mohli koupit oblečení, tady kousíček vedle je obchod. Je, to byste byla hodná, prosím, něco. To si děláš prdel, se s nima s kamarádí! Pak už vás tady nechce ani vidět, jo? Ježíš, moc vám děkuju, jste moc zadná, paní policistko, to je všechno. A pokud možno nechoďte a neukazujte tady na kolegy plakáče, jo? Ono by to někde nemuselo se setkat s pochopením. Dobře, děkuju. Tak jo. Ty vole! Tak, naschranou, děkuju moc. No, pěkný den. Děkuju, to vám taky. Vy něco potřebujete? Ano, paní, no teda s paní šerifem. Zkrali si dělat faknou ženskou, ne, jste normální. Děláme na to místo. Jo, a víte co? Kde? Kapitáne, to si o sobě myslíš, jako?
Ani se ke mně nepřibližuj, ty svízle, ty si myslíš, že nějakou tu tvoji hru, že si tam zanadáváš trochu a hnedka ti mám jako věřit? Kde je ta bomba, zmrde? Co? Nechceš dát kolegyni po držce? Cože? Já nemůžu mlátit ženský, to nemám, to není, to já jsem tam celou dobu chlapa, nevymlouvej se na ženský! Ale ty to nejde. Jak jako nejde? To přece, já to není moje, to nejde. Já jsem ti jasně řekl, že mu máš nabombit! Dobrý, najděte mi nějaký... Tak mě svědí, hlavní věc. Dobře, najdeme ti jinou věc. Dám ti ještě jednu šanci. Ale víte co, to jsem vyčekilo. Před stanici šerifu. Co? Vole. Počkejte, já mu šlahnu to kolo tamhle tomu publifukovi. Já mu šlahnu to kolo aspoň, můžu? Můžu? Ne, nasedni! Já mu šlohnu aspoň! Prosím! Ne! Čemu mi je, že šlohneš nějakýmu nějakýmu prostě... Bublifukovi! Nýmandový kolo, čemu mi to je? Bublifukovi, říkejte Bublifukovi. Toto kurva je Bublifuk, co to je za výrazy? Já chci vědět, jestli nejseš tajnej policajt! A pořád si mi nebyl ochotnej dát jakýkoliv důkaz! Ale co to je? Jak co to je? Prostě ho jenom na bomby. Dobrý, jedem, dobře. No, jedem. Nebo máš šanci ještě teďka. Můžeš to udělat rychle, můžeš tam naběhnout a nabombit tu policajtku hnedka teďka. Já nebudu mlátit ženskou, nikdy. No tak aspoň, že seš chlap. Dobrý, a nemůžu bohnout toho bublifuka zdrhnout aspoň, prosím. Ne, nemůžeš, je ten bublifuk nebo co snad policajt? A je v tom rozdíl. Ano, je v tom rozdíl. Když potřebuju zjistit, jestli seš policajt, tak sujte. Proč? Dostavte se aspoň, sujte. Jeď. Jeďte. A co si z tohohle mám jako vzít? Jakože dobrá práce, pěkná rána, ale... Co si z toho mám říct? Jak je tohle, radare, důkaz, že nejseš tajný policajt? Čak tohle policajti dělají každý úterý tohleto. Za tohle dostaneš ještě prémii, že jsi to udělal. Dobrý, jedem na šerify. Počkej. A budete mi věřit už, já tohle prostě neakceptuju tohleto. Nebudu ti věřit, dokud nějakýho policajta nenabombíš mezi oči. Já tady ještě čekám na Caseyho, vydrž. Kdo to je? Ty nevíš, kde je Casey? To mentálně retardovaný dítě. Z paleta. Nechte mě šlahnout to kolo aspoň, prosím. Na co chceš krást kolo, řekni mi. Řekni mi, nevím, na co. Nevím, chci mu uškodit, chci dát... Tak kola to, už tady máme, 4. Na co chceš, další? Ty jsi mě právě vyfakoval, nebo se mi to nevzal? To ne, to nebylo na vás. A na koho? Doufám, že na tu policejní stanici. Najďte tam dopředu. Já to ještě faknu. Tak co chcete po mně teda? Teďka chci, aby si zavřel klapačku a už přemýšlel, co řekneš těm hajzlům ze Sandy Shores. Mě nic pustnu a jdu. A do jakýho místa ho nabombíš, až tam za tebou nějakej přijde? Paraganskou padinu mezi oči. No, to chci slyšet. A teď moment, si se kouknou na mobil na něco. Mě přímo lezou pod mužku. Ježíš, on tam jede taxíkem. Musí být. Tady vám strčím těch 50 babek, jo. Jasný. Jo, to je on. Můžu zmušit toho taxikáře? Nebudeš Dějte se. Ahoj Casey, ahoj Casey. Tady Benito. Haló. Nastup si. Kdo to je? To jsem já, Benito. Tyjo, to jste vy, pane Benito, vy jste ano. Úplně prokouk. Jo. Dělal jsem si změnu vizáže. Co to je? Jak Dobrý co den. To je? Zdravím. To je člověk, který je důvěryhodnější než ty. Rozumíš a tomu? A jak to můžete říct? A co to...
Jak to můžu říct? Můžu to říct úplně jednoduše. Říkám to normálně. Dejchám vzduch z plic a ten vzduch rozekluje moje hlasivky. A takhle to říkám. Nejseš důvěryhodnej. Nejseš ochotnej ani nabombit normálního policajta řadovýho. Ale to není, ale nemůžu zabombit ženu, to není etnické přece, kapitáne. Já ti říkám, že jsi tam měl normálního chlapa. Byl tam párek. Zkazili jste moje kolo? Já tam bylo jedno kolo, tam bylo jedno kolo na tom parkovišti. Aha. Jsem říkal, jsem právě říkal tady pánovi, ať toto, že ti vezmem to kolo. Mohl jsi mít kolo, no tak nechce kolo, no tak nebude aha, kolo. Aha, to no. Nevadí. Pane Benito, a co budu dělat? Hele, mám pro tebe takovou prácičku, jo? Budeme doufám, prodávat... Že nežádný výzátka. Ne, z 90% je to velmi dobrá práce, hodně prodávat... se na tím zabaví a pan kapitán drž je velmi zpovědný. Drž hubu, Radane, ty mi normálně skáčeš do řeči. Pardon. Já tě normálně skopnu na tu dálnici, ještě jednou. Omlouvám se, pardon. Budeme prodávat čajíčky, Benito. Jsou takový lidi tam na jich od tvojí osady Paleto a oni jsou takový chudí. Takže my vezmeme čajíčky, takový pytlíčcích a ty půjdeš a budeš jim to tam prodávat. Čaje? Jo. Heřmánkové. Heřmánkové čaje, taková směs to bude, víš? Mhm. Kapitáne, víte, že to o čem mluvíte, to co... Radare, přísahám bohu. Ale to přece, kapitáne, to... Ana, co má radar? A to ne, to je moje přezdívka, Chucky, nebo jak se, Chucky, no. On mluví jak radar. Ta ta ra ra ta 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 ra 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 ra. Mám vás rád, pane radare. Děkuju, ale já taky, Chucky. Ale možná měl zkusit oblečení. No, on mi ho pan kapitán sebral totiž, no. Aha. Ano. On zlobil? Ježí, hodně zlobil. On totiž lhal a podváděl, takže teďka můj radar musí zpátky získat svoji důvěryhodnost. A získá jedině není... tak, pacha, že pacha, ukáže, že nepatří k těm, který nemáme rádi. Viď, vojne radare. Ano, kapitáne, ale vy jste mě osočil úplně ze zbytečný věci, ty policajti tam měli výcvik a z 80 až 90% vychází to, že jsem se nenacházel v té lokaci, tudíž... No, víš, radere, 100% mi to musíš dokázat, že to tak nebylo. Žádnou jinou možnost nemáš. A jakou budu mít já hodnost? Ty budeš generál, Casey. Ty jo. Co? Generál a všech kovbojů. Jo, přesně tak. No ty seš vojín. Piu. A proč já jsem vojín? Po takový době, co jsem pro vás udělal. Protože jsi se ještě nikam nevypracoval. To není pravda, co? A teď jsem vám udělal hodně věcí. Kurva, kde mají ti šerifu ve stanici? Už jsme tady. Už tam budem, Casey, neboj. Tak jo. Neboj, jo, už to vidím tady. Ale tady jsou ty policajti, kurvy. A co on udělá? Vlasti zrádci. Oni už tady nejsou. Jdu tam. Už tady, jsou tady? Jsou tady? Tak toto... Dám si banán. Co se tu provádí, je z rozporu. Otevřete to. Je, pardon. Ach, jsi šupanej. Dělej, pokračuj. Pojďte dál, přistupte. Hej. Mám tady nevyřízenou prázičku s nějakým místním šerýfkem. Pojď přistup, jestli umíš jedna vejničku, pojď. Vy si půjde jak strouhanku. Ne, tam jsou dvě ženský. Tvá pícha bude sražena obyčejným, potulným člověkem. Vypadá jako NPCčka, ale... No pojď, šerife, ukaž se. Jestli jsi opravdu šerif, umíš si sjednat pořádek, ale tady pořádky rovná. Jenom já. Tak pojď. Udělám si z tebe paprikovej lusk, ty. Jsou to NPC?
No pojď, no pojď. Tady prostě. A pojďte. Čuky čuk. Čuky čuk. Vaše místní domobrana dorazila, aby vyjednala nepatrné podmínky. A už jsou tady. Čuky čuk. Čuky čuk. Dobrý den. Tak, co já pak vím, se děje, pane policisto? Dobrý den, já bych potřeboval, abyste si to pil, malinko si odstupte. Děláte? Co děláte? Zastavte se. Co dělá, pane Benito? Nestáším tento stát, a ne... To je jako v pořádku psychické, nebo? Já jsem úplně v pořádku. Fungujem, jo. Je nás málo, že jo? Musíte počítat. A co mě do toho tak zažárte námory, mějte si příspěvky. Prosím. No udělejte si příspěvky. Přece banery, propagaci. Banery, propagaci, mohl byste jít udělat marketing třeba. No tak podívejte si to. Podívejte. Ale hodnej pan policajt, pane Benito. Jo, to si nemyslím. Já bych pro vás nedělal po tom, co vy předvádíte. Tak nedělejte, mějte se, jo. Na skle, no. On bude asi taky kovboj. Tak vy, pánové, tady děláte co? Dobrý den. Stojíme. Já jsem Casey. Casey, jo? Mhm. A vy ho znáte toho pána, nebo jakoby? Kterýho pána? Toho pana Radara? On je volný. Takovej místní mešuge to je. No dobrý, a kde máte teda ty státní složky? Vždyť jsem odparkovaný s tím. A co potřebujete? Normálně zastavte, vystupte si z toho. Já nechci vystupovat, rád vystupuju, mě bolej nohy. Já jsem nedávno prodělal úraz, proto musím sedět. Takže já nehodlám stát na nohou, protože za to mi to nestojí. Dobrý, ale nebudete tady jezdit do protisměru, jako no teď, jo? A teď stojím, takhle vám to stačí? A co potřebujete ode mě, nebo jako... Já od vás nepotřebuju, já potřebuju. Já potřebuju, abyste se zpamatovali to, co tady předvádíte v tomhle státu. Abyste zapracovali. No a tak si stěžuju, co jste, vy jste co? Nebudu. Co vy děláte? Prosím? Co pane Bený, to budeme taky já dělat stížnost? Což jste? No, možná někdy jindy. A to znamená? Dobře. A to znamená co? Jakože můžete rozhodovat o něčem nebo ne? Tak záleží o čem. No tak třeba to, že to nefunguje, že byste třeba jakoby řekl, že tady prostě já si stěžu, tady já prostě mám námitku a že se mi nelíbí, jak to funguje, jak je to snídej show, ať je to v Los Cantos, nebo jak se to jmenuje, tak všude prostě je problém. No to musíte podat vy, že jo, tu žádost, já nemůžu po vás jako přeposlat. No tak teď to tlumočím, tak vy teďka půjdete. Já tam určitě za vás nebudu vypisovat. Ale to musíte si na stránkách města si najít formulář. Tak jinak. Jsem občan v nestázích, jo. Neumím takovýhle věci a chtěl bych, aby za mě a policajt je přece, máte mi pomáhat. Tak si zajděte takže, na recepci na Mission Row, jo? Já nechci, já chci, abyste to udělal za mě, to stejně ahoj všichni, tady Casey, právě jsem před policejní stanicí vy mi vypisujete pokutu, a něco vy mi vypíšete pokutu. Pan Radar tady je nahatej v autě a povídá si s moc milým co to je? Ochráncem zákona. Jo. A něco tu houká, pardon, když něco houká, já musím vždycky skočit. Tak Radare, vystup si. Teď už jsem, dal jsem mu. Teď jsem mu dal. Vystup si. No. Teď tě pasuju na člověka, kterýmu z 1% důvěřu. Je, tak... To mi ještě dlužíš tu bombu policajtovi, to co jsi udělal ty vole. To co jsi udělal tady s tímhletím. To by si klidně u toho mohl udělat. Protože to by byl, to bylo jak au! Jo ano Casey, takhle si mu měl dát. Takhle si mu měl dát a ne ho odstrčit jak ženská. Kolik ti je? 13? Máš vůbec koule mezi nohama? To stačí, to musí stačit. To musí stačit. Předej. Já se oblíkuju. Dneska už toho mám dost, ty vole, už nemůžu poslouchat ani jeden kec od tebe. Jdeme prodávat čaj, máme práci. Co tam lovíš v tom kuchru? Oblíkám se.
Takže... Dostal jsi snad svolení se oblíct? Já jsem tady s panem Benítem a on teď křičí na pana Radara, že se nesmí oblíkat. Jsou to moc milí pánové. Víte, no do prde. Já budu prodejce čaje. Nemůžeš mi aspoň říct předtím, než mi začneš natáčet moji držku? Casey, to je docela nesluší, tady to, to já si musím s tvojí matkou promluvit o tomhle. Okamžitě to vypni, okamžitě to vypni! Omlouvám se. Pardon, pane Benito, já jsem potřeboval nějak zkrátit ten tuto... No dobrý, v pohodě, příště to budeš vědět, příště to budeš vědět. Já to chápu, vyrůstal si bez otce, tvoje matka je... Na dovolený. No, tvoje matka, jo, asi na dovolený. Radare, já se tady snažím vydržet, ale fakt mě svrbí noha na plynu a mám zařazenou zpátečku! A taky vás to svrbí tady dole? Pardon. Jejda! Hejvni to uprdeli už do hajzlu! Jo, pardon, sedám si... Tak... už to bude, omlouvám se. Máte prostě hezkou kravatu. Děkuju. Se mi líbí. To jsem nechtěl. Páni, vy máte tolik hezkýho oblečení. To je v kufru všechno tady, no. Aha, to je takový kouzelný kufr, jako v Harry Potterovi ty stany. Super, můžeme. Tak jo. Tak se dej Chunky. Kdo je Chunky? Ty ne. Já jsem Casey. Jo, Casey, a jo. Tvoje bába je Chunky. Já už nemám to babu. Zvoní. Aha, tak to je mi. Nazdar, to nebo ne. Na dovolenou. No, to je modrý. Nahoru. Nahoru na dovolenou. Hele, už jsou tady, už jsou tady, no, počujem. Zavolám ti pozdějc. Co to dělá? Co je, co děláš? Aha. Jo, já už si myslel, že nás zastavujou, že nás... Vraťte se pro Chunkyho. Počkej, on vyskočil. Ano. Do prdele, on si furt pamatuje to pravidlo. Kurva. Já jsem mu vlastně řekl, že kdykoliv se za náma objeví houkačky, tak má vyskočit z auta. A proč? Protože je to... dobrý způsob, jak je odlákat. Casey, Chunky, co to bylo? Dobrá práce, Casey. Tohle je důvod, proč jsi generál. To pálí. To je v pohodě, bolest je jenom pocit, jak slabost obouší tvoje tělo. Aha. Já bych, kapitáne, měl k tomu takovou suvku menší ještě. Ale pořád ještě. To teče. Rada, až budu chtít tvoje suvky, tak si podám kolkovanou žádost, rozumíš? Mhm, mhm. Pardon. Teďka jdu volat, tak prosím chvilku drž hubu. A. Ne, ty ne, Casey, ty můžeš klidně. Jo. Co? Toto není co? Potřebuji pití. Rada, kapitáne, potřebuji vodu. Nazdar, Trevore, hele. Jedeme s Casey dělat nějaký, jak se tomu říká, pan bonding. Pane jedeme Trevore, společně je Casey, na jich do paleta prodat traktor. Nějaké čajíčky, jestli mi rozumíš. Nechceš se připojit? Jdete na jí prodávat do paleta čajíčky. Na jich od paleta, ano. Halo? No, kurve teda, tak to si nemůžeme nechat dojít, že ano. Teda jsem momentálně ještě výrodě komandu zákazníka. Dojdi také tak na pivo, nebo na něču. Jo, ale já jedu pro ty čajíčky, takže je nevezvednu a pak přejdem pro tebe. No, dobrý. Jo, tak. Tak zatím. Tak a ještě jeden hovor si udělám, jo? Tak neudělám, to prase spí. Ještě se jmenuje Trepor, nebo? Radare. Teďka si zopakuješ 10krát jeho jméno po sobě, abys si to zapamatoval, protože... Oče, jestli já to telefonu. Ještě jednou zkomolíš před ním, tak fakt nedokážu předpovědět, co ten člověk udělá. Siri? Remind me name co? Trevor. Okay, I added it. I'm sorry, I didn't quite catch that. Could you please say that again? Trevor.
Lidstvo je v prdeli. Could you please say that again? Thank you. Of course. Co takhle, kdyby si místo nějaký robotický šlajsky použil svoji vlastní hlavu? A to si stačí, pak máš něco to... pamatovat, když po každý, když po tobě se chce, aby si zapamatovali jedno skurvený jméno, tak si to musíš dávat do toho telefonu. Ale co to kurva je, doba... to si říkáš generace, Siri. Která má naši vlast pohánět dopředu. Halo, Siri. Siri, hej. Ona mě neslyší. Ona je vypnutá. A vypnutá bez na chvíli. Can you please tell me something? Hi, I'm Siri. How can I help you? Can you please tell me about herpes on phallus? Thank you. Nerozumí. Je to rozbitý. Některé věci si hod musíš zjistit sám. Na vlastní zkušenosti, na vlastní pěst. Na vlastní falus. Tak kapitáne, já chápu, že vy jste se to narodil se v nějakém tom... Já se zeptám pana Trevora, on bude vědět. Ono v nějaký době totiž, já chápu, že kapitáne, ve vaší době to nebylo, jo, v nějakém tom roku 72 nebo z jakého roku, že to jste. Tak tady ta technologie nebyla, jenže člověk se s tím nadřeje. Možná si hypnu šerifa, aby se posunul o 1 cm dozadu. To stačí. A to ještě neznamená, že tě nechci vykopnout na silnici z rychle jedoucího auta po každý, co otevřeš tu svoji držku. Takže mě nepokoušeš že tím, že si budeš dělat prdel z toho, že mi je několik let víc než tobě. Pardon, omlouvám se. Kapitáne, nemáte u sebe vodu trošku? Já třeba napít trošku. Myslíš, že si tu vodu zasloužíš? Trošku. Až řekneš 10krát jméno člověka, za kterým pojedem do Yellow Jacku. Trevor. To bylo 11krát, znova! To stačí! A když jsem to... Řekl jsem 10krát, ty jsi to udělal 11krát! Jde skrz vesnici, generál Casey. Takže Trevor. Stačí. Jo. Dáte mi vodu, prosím. Jo, dobře, asi jsi to zasloužil, no. Děkuju. Dáte mi? Vy jste mi dal prázdnou! Tam nic není! Co to je? Nikdo neříkal, že ta flaška má být plná! Vy jste zmetek! To jsi to řekl? Jo, pardon, promiňte! On prostě... Chapi, nebo jak se jmenuješ? Jak jsi to říkal to jméno? To jsi to řekl. Co jsem řekl? To jsi to řekl. Generál, kapitán. Já jsem generál. To jsi to řekl o mně. Píše se to z C, ale vyslovuje se to z K. Já se omlouvám. Ale ne, kapitán, vy jste to nepochopil. Já jsem to neřekl. To jsem pochopil špatně na tom, že jsem zmatek. To jsem neřekl. Tak si myslíš, že jsem ještě senilní k tomu? Ale to jsem neřekl vám. Já potřebuji vodu. Ano. Vidíte, kapitáne, Chaplin... Jsme mokrý banditi. Jo, to je to právě super tohle. Kde máš šátek? No, jo, mám, počkejte. Dívejte. To je trošičku jiný šátek. To stačí. Já nemám šátek, mě ho nikdo nedal. Já mám žízeň, kapitáne, musíme někam do obchodu pro pití, já jinak... No tak asi dám koblížek, no to košlo. Je to dobrý, to mlíko? Mlíčko. To je...
to je... Ty si myslíš, že když my jsme v Afghánistánu byli na misi, jsme stříleli ty afgánský sráče v zákupu a ježděli jim do týla, myslíš, že jsme měli čas chlastat? Ne. Ty jo. Byli jsme ale dva dny národní hrdina. A ani mě nenapadlo. Chci stěžovat. Ale vy jste kapitán, vy jste odolný, já na to nevím. Byl jsem rád, že jsem naživu, byl jsem rád, že moje posádka je naživu. Byl jsem rád, že náš tank je pořád schopný střílet a nabíjet. Byl jsem rád, že nesedím v žádným ruským šrotu skurveným, který má zásobník munice přímo vedle naší hlav. Mm-hmm. Na nějaký debilní podřeb jako žízeň, to jsem mohl zapomenout. Někdo mi ukradl brýle. Dejte si to, pane Benito, není vám rozumět. Někdo mi ukradl brýle, kapitána. Dejte si to dolů. Tak, tak tady ti dám tenhle šátek. A dávám ti ho naposled. Tenhle šátek bude tvoje milenka, budeš ho držet jako oko v hlavě, jestli ho někdy ztratíš, má důvěra vůči tobě, je pryč. Nenávratně dobře. Pryč, rozumíš? Dobře. Rozuměl jsi dobře? Tak dal jsem ho? Jo, aha. Tak já ho tady měl ještě v kapse, dobrý, tak já mám asi 3 v kapse, no, tak dobrý. No tak mi ho vrať zpátky. Nemůžu si ho nechat a to budu sbírat aspoň, nebo... Co? Takže mi lžeš? Ne, Ty mě nerespektuješ? Respektuji vás, kapitáne, jako nejvyššího. Tak si nasaď ten šátek a ten, který máš navíc, dej mě zpátky. Já jsem vám dal všechny, dejte mi to zpátky. Dejte mi ho, prosím, já jsem jinak... Čapí, tak řeknu, ne? No. Hotovo. A jedem. Nebo co se ne, děje ještě jedna věc, Rada, ne, pojď sem. Já potřebuji tu vodu. Tady máš tu vodu. Děkuji, konečně. Jeden, ztrácíme moc času. Je taky prázdný. Zase. Nekecej. Vy jste mi dal zase prázdnou. Nedal jsem mu prázdnou. Tady máte mlíčko, pane Radare, je moc dobrý. Jo, už mám. Děkuju, jsem moc hodnej, Čapí. Jsi moc hodnej, Čapí, děkuju ti. Tak. Příští zastávka je Loujack. Jinak, kapitáne, s tím stylem rychlosti, ve který teď jedete, tak aktuálně vlastně je riziko tak 60-70%, že vlastně dojde k havárii. Mhm. A bereš potaz to, jaký já jsem řidič? Pan Benito nedělá chyby. No, já jsem řídil Abrams! Kdo? Ty nevíš, co je to Abrams? Narodil se vůbec v Americe! A co to jako to, co to jako to je na vodě nebo? Takže jsi migrant? No, Apache byli na vodě, ne? Nebo? Abrams. Apache byli tady, ale pak jsme tady postavili kasino. Tak to je nebo mezi... Co jste to říct? Aha. No, to je vrchol. Pane Benito, jeďte aspoň 110, chtěl bych to natočit na Instagram a udělat virální příspěvek na Twitteru. Já se bojím velký rychlosti právě, Čapí, já bych nerad jak havaroval, chceš, ale... Jak chceš, rozkaz, děl jasně, generále. To auto ani, tahle motorizace vozidla, já bych jenom podotknul, tahle motorizace vozidla ani nedisponuje takovou rychlostí, aby to auto jelo 110. Že asi... Uhni! Tyjo, to byla dobrá písnička. Tak si pomůžem na kopci. Jedná se o vozidlo, který nedisponuje takovým motorem, aby dokázal jet 110. Jo? Tak uvidíme. Pane Radare, puste rádio. Počkejte, jo? Já se tam natáhnu, ukažte. Teď uvidíme, jak to pojede z kopce, ty. Zkuste. Nízká pravděpodobnosti. Robi, já už to radši vypnu, to se nedá poslouchat. Že tam jsi hrál, aha. No, 104, aha. Když to zaokrolíš nahoru, tak je to 110. Opět jsem měl pravdu. To nejde. To nejde, to je špatně, podle matematický počtu nelze 104 zaokrouhlovat nahoru. Já mrdám tvoje matematický výpočty, Bůh říká, že jsem měl pravdu.
Právě teď jsem ho slyšel ve svojí hlavě. Ale kapitáne, na to přece takhle nefunguje logika a fyzika celkově, jakoby výpočty, prostě to nejde dohromady, vy musíte logika být ten... a fyzika a podobné mrtkoviny armádě, jsou jenom přece... nástroje ďábla, aby sprovodili lidstvo učili... dál od Boha. Ale v armádě vás taky museli naučit a propočítat tohleto všechno. V armádě mě naučili, jak Karabáčovi zakroutit krkem a to je všechno, co jsem potřeboval vědět. Hrát na přepadení. Ne, ne, tady jdeme vyzvednout Trevora, víš? On si už uřídil tady tak spodu. Tak já ho přepadnu. Nechci, to chci, to chci. Ne, nikoho nepředepadá. Přepadení. Ty si víš, jaký je Trevor člověk. Nepřepadá. No do prdele. Kdybych si něco dal. Nazar, Trevore, pane. No to je dopadělé. Nazar. Dobrý den. Dobrý den. Ale koho pak to se spotkává? Je, ahoj, pane Trevore. Starý dobrý přítel. Nazdar, Trevore! No dobré. Tak to šlepe. Kdo jste, nebo co vy jste, nebo kdo jste? Zrovna jdeme využít ten tvůj tip. Jo? Ale jestli chceš, mám hromadu baráků. Teďko jsem celou mapu baráků jakoby napsehnanou, takže... Jako zadarmo, nebo? Takže, to zadarmo, nebo? Jo, to zadarmo? Jako, já bych vám klidně helpnul, jako teď nám jako to dělat. Jako zadarmo? Jasně. Paskuji. Míno. To. Teďkom mám zrovna všechny kšefty hotový. Zelenínka prodaná, no. Takže šlo by to. Jirada, Spike, ne. Míno to. Kurvedre. No. Odím. Jo, hele, tu mapu berem. Jo. Tak já bych vás možná ty místa mohl vzít, nebo já nevím, jak to vám ukázat. Ale teoreticky jako pokusím se vám to nějak... No kurva, dík. Dejte mi chviličku, hned to zkusím poslat. To jsem po celý dny, po celý minutu tady s tímhle kokotem potřeboval normálně. Jinak mohl bych jedno pivo, na kůl 12, jestli tam nemáte. Míter 12. Tak jedno tam sypnem. Tak. Na zdraví, Captain. Ještě jednou. Míter 12. No pojď. Tyjo, tady někdo leží na zemi. Flaškový stačí. Pane Benito, znáte ho? Ne. A proč tam tak leží? Já nevím, asi to byl kolaborant. Já si myslím, že tam nikdo není asi, možná, ale to je asi... Arabák. Hovno! Hovno! No, gameplay! Ne. Gameplay z RPčka triggernul emotikon v chatu! Nekecej, to se už žádný jiný hry nestalo. To je... Ale to jsou... To jsou... už napili se hodně, já oni čapí už jsou... Na mapu, jestli by šlo poslat... A to je mapa k pokladu, nebo k čemu to je? Jo. To jsou mapy baráků. Aha, a jak jako baráků? No, to jsme jako s šéfíkem bavili. Koukovali jsme něco. Já jsem ho totiž měl to štěstí potkat už tady párkrát. A vy jste kdo? Modoro. Počkej, já tam... No. Jo, promiň. Co máte? Těší mě, jsem Henry. Henry, jasně. Těší mě Henry. A všichni mi říkají radar. Jo, jasně, radar. Jo, to se bude dobře pamatovat. To mi připomíná... ten seriál Mesh, jestli chápem. Tam byl taky radar. Jo, to je myslel pan kap... Je, pardon, kapitáne. Kapitán. Jo, to kapitána vyplo, jakoby. Dobrý den, tady... V pohodě. Ty vole, tak tady to bude drsný. Já se omlouvám, kapitáne. Já jsem tam prošel... Mě nerespektuješ. Ale vy to nechápete, já jsem... Slyšte tu libou hudbu pro uši? Kapitáne, to je ta hudba, kterou jste chtěl slyšet. Kapitáne, to jste chtěl... Máš štěstí, že mé uši polapila taková slast, že nevím, jestli jsi mě vypnul ty, tím, že jsi je udeřil na zátylek, anebo tím, že jsem omdlel. Orgazmicky. Ale stejně. Pardon. Chci slyšet tvoji odpověď, ty mě nerespektuješ. Respektuju. Tak proto. Je to americká vlajka. To pro tebe znamená americká vlajka? Čest, odhodlanost, síla, budoucnost. Dobře. Tak jest. Dobrý, už nemusíš... Budíš dílo.
Dílo bude dokonáno, naše pomůže a kapitán nám dotáhne. Neposer to, jo? Neposer to, už jsem se tě nechystal přetáhnout, ale klidně si můžu to rozmyslet. Kapitáne, vy tam budete nahoře a povedete nás. Jo, ten vypadá dobře, pane Trevore, ten párek. Vy jste naše síla, naše jednota, vaše vláda bude skvětat, vaše vůle bude jednotná a vaše činy nedostižné. Ano. Kolik vám dám, pane Trevore? Jo, to jsem já. Budoucí guvernér San Andreas. Ano. Jo, takovou čest mám, jo. Kapitáne, dobře, dobře. Počkej, už mi nehraje můj jam. No, to je škoda, já se musí napravit. Jinak máte hovoril. Tam tu mapu, jo, máte to v zprávách. Jo, díky, mladej. Vy jste chtěli teďkom zhelpnout, hledat někoho do party, jsem k službám, teď nám co dělat, už ale nepadla. Teďka už jsme čtyři, takže já nechci náš oddíl až moc zvětšovat, protože jo, pohoda, jdeme dělat docela kovertní akci. Ale příště se ti ozvu, klidně, jestli budeme posilovat. Jasně. Pak to bude, jestli se může zeptat. Nevím. Ale v úterý přijď na demonstraci. Jasně, objevím se. Narovo, tyhle, tvoje kopie. A jinak, kdyby co? Si se zajímal o zelíčko a takhle, tak můžu například nabídnout i nějaký zajímavý lidi se zajímavýma cenama. Já myslím, že od tebe, a dokonce už mám pochopit celý párek, město a okolí, kde se to dobře prodává. Jaký zelíčko? No, jestli se chápem zelíčku o zeleninku, každý mu říká jinak. Kurve, drahé, my nemáme tu žádné kavery, normálně po Lidsku možná kávě. Dobrá, čo ještě prodáváš? Že co? Čo ještě prodáváš? No, já to jakoby já neprodávám, ale můžu dát kontakt, že jo? Ale jakoby já možná začnu prodávat brzo. Já pouze jakoby překupuju a prodávám to na ulici, chápem se. Jo. Mouka nebude. Jdeme doručit. Mouku nemám, ale mám kontakty, které by ti mohli sehnat. Mají dokonce meťák. No, dobré, ten nepotřebujeme. Dobře, dobře. My to teďka jdeme zkusit na jich od toho poleta, jak jsi mi říkal. Jo, s tou, počkat, parák nebo trávu? Trávu. Tu trávu, hele. Mimochodem, hlavně nechoď do té podivínské vesnice. Posledně rozstříli na sračku a mýho kamaráda. Doporučuji teďkoms. Teďkoms tam jezdím pořád a dávají tam dobrý prachy, stejně jako v tom paletu. Normálně na pláž, jak máš takový ten ganja shop, nedaleko toho mola, tak přesně tam. Mm-hmm. Tam je docela dost lidí, je to tam frekventovaný, dobře se to tam hlídá, jestli nejdou benga. Dobře. Je tu špatný a dávají tam úplně stejný, mají tam takových 300 až 350, takže mega bomba. Takže ty, tak tam. To jako lepší cenu už snad skoro nenajdeš. Od zprávy Kladna ti až do konce hraje nějaký video, teď já se si to slumil. Co? 250, 200 cidejů za zdravu. Ale je dobrý, že to mluví. Moment, musím si zajít na hajzu. Kristu je nějakou. No, abych nemluvil asi o tom, že se ti slíká hat nějaký. To ne, no, to ani kapitánovi neříkej radši. Já mám kondici. Cože máš? Já mám speciální. Já budu mít úplně jiný hlas, ty vole. Okay, no. Okay, tak já můžeš si to nahrávat klidně teď, já ti to když tak pošlu. No to se posral. Klarna. Jo. Jo. OK. Nyní je čas na jeden intenzivní, absolutní, berou nám práci moment. Švédská společnost Klarna se pochlubila s tím, jak se jim vyplatilo začít používat AI online asistenta od ChatGPT. Od ChatGPT na komunikaci se zákazníky. Technologie odvede práci za 700 lidí na plný úvazek. Technologie odvede práci za 700 lidí na plný úvazek a přitom zákazníci jsou spokojení úplně stejně. Umělý asistent také odpovídá rychleji, je dostupný non-stop a v 35 jazycích. Firma bude v budoucnu nabírat už jen... Není proto divu, že firma... Já jsem nedal nahrávat.
Není proto divu, že firma bude nabírat... Není proto divu, že firma bude nabírat... Jo, on nahrává šestby. Není proto divu, že firma bude nabírat už jen nové inženýry. A po této smutné zprávě se vrhneme na něco z... Po této smutné zprávě se vrhneme na něco z her. Pamatujete si na ten vtípek od hry South Park Fractured Butthole s fiktivním zařízením Nosulus Rift, které přináší herní pachy do těch... které přenáší herní pachy do reálného světa? No tak GameSend nyní s tím přichází a seriózně. Samozřejmě za pomocí AI bude míchat různé koktejly pachů tak, aby vždycky přenesl atmosféru hry do vašich pokojů. A pokusil se vás u toho také neotrávit. Turecko zakázalo přístup ke streamovací platformě Kick kvůli strachu z propagace rulety jeho občanům. Ironické je, že pro jistotu zabanovali i Twitch, který zakázaný zůstal i poté, co už Kick nesrovnalosti s Tureckem vyřešil a byl opět povolen. Singapurská streamerka Kiara Kitty byla vyhoštěna z Tajvanu poté, co sfingovala na své návštěvě útok vejci na její osobu. Docela si zavařila tím, že případ řešila s policií a tím pádem do toho zatáhla autority. Herním průmyslem otřásají další odklady. EA propustí 5% svých zaměstnanců, což vyústilo ve zrušení chystané Star Wars Mandalorian hry. A tvůrci Life is Strange True Colors propustili dokonce 20% pracovní síly a k tomu ještě snížili platy. Sociálními sítěmi otřásl otevřený dopis Counter-Strike profesionálek autorům hry Valve. Nelíbí se jim totiž, že zatímco mužští operátoři... Nelíbilo se jim totiž, že zatímco mužští operátoři jsou v základu hry, za ty ženské je potřeba si připlatit něco mezi 60 a 1000 korunami. Situaci označili za diskriminační, což je slovíčko, na které už je spousta hráčů alergická, ale faktem je, že by Gabena vůbec nebolelo přidat i nějaké ženské agentky zdarma. Já bych se ale připravil na to, že pak budou hrát za ženský úplně všichni. Protože hráči mají tendenci si myslet, že mají menší hitboxy, a více uvádějí protihráče do rozpaku, když proti ním prohrávají. Trend předělávat Grand Theft Auto trailery už zašel díky šestce tak daleko, že někdo pomocí AI stvořil poutávku pro GTA v Praze. No a nyní to nejlepší z československého Twitche. Dobrá lidi, já vám velice děkuji za zhlédnutí dalšího Week of Legends, přeji vám hodně síl do pracovního týdne. Ve středu v prostředku týdne si vás zase zčeknu a... do té doby naviděnou. Doufám, že se vám líbilo rozdělení takhle kategorii. Děkuju Stérovi za nápad a budu se vás těšit. Ahoj! Tak dobrý. Myslím, že to jsou agenti. To je jedno. Myslím, že to tam je označovaný takhle. Víte, já mám kapitáne. Mámu, ta je na dovolený, mám tetu, pane kapitáne. Mám pana doktora. No. Pane kapitáne, jo, pane Benito. Šťaklíkem jsme vyjednali dobrý kšeft. Já musel jsem položit pořádnou kladu, no. A proč jste to položil venku? Do písku. Já to nepoložil venku. A jo, no, jak ten pavouk úplně. Vy jste jak takový ten pavouk, co se zahrabe do toho a vykadí se do toho písku. On takhle dělá, ten, co... že jako, že či. Ukažte mu to, Čaklík, ukaž mu to, jak jsi to udělal, ukaž mu to, ať to vidí. Nějaký komedian. Já mu to ukážu, pane Benito. Kapitáne, pojďte se podívat, tam je písek, tamhle. Podívejte. No. Já nemám na takovýhle blbosti čas. Pojďte kapitáne, to musíte vidět, to je dobrý taktický útok, to jste musel vyvětnout. Nebude, potřebujeme nějaký bouchačky. Bouchačky, no to jsme se právě bavili. Mám přístup k bouchačkám, dokážu sehnat bouchačky a mám přístup k dlouhé zbraní.
No jak je celý. Jo, jo, samozřejmě to musím ještě pořešit, mohlo by vědět, jak jsem na tom zítra pozítří, ale upozorňuju, dlouhý zbraně jsou prej drahý. A kolik dáš za malý? Za malý? Je Benito, Benito, černá. No co? Nepotřebujeme krátky skurvené zbrany. Dobře. Jakoby, není to problém, jako, jako když tak, kdyby náhodou něco... Jo, počujeme, jak nečo budeme potřebovat, dáme ti vědět, ne, jako... Jasné, jasné. Máme telefonné číslo, víme se, za... dobré. Samozřejmě nějaký pěň barovky, taky to pičový, jedný, že legálně. Jasně, jasně. On má hodně starost, pane, pana kapitána. Ty mě pořád podezíráš, co? Úplně se mu kouří z hlavy, celou ní má červený. Podezí na kurva každého. Ahoj, dobrý, dobrý den. Jo, že co to je tady za orka, je? A je. Čujeme, nepotřebuješ krátké zbrany. Dlouhý, potřebuješ dlouhý, pořádnou uzinu. Počkej, prvé věci, na to potřebuješ zbrany. Já, no, abych se cítil sebevědomějc. Jo, to je no, mám nějaké, já ti projdám za lacno. Můžu si vyzkoušet tu mašinu, prosím, prosím. Jej, má dost. Můžu. Počkejme, podám mnou, projdám ti urovna teraz. Já to si vyzkoušet jenom. Jo, tak necháme se děcka vyhrát. Máš auto? Vy jsi stát takhle, jo, takhle. Pane radare. Mám auto. Půjdeš s tebou. Sedej. Takový je to tvoje auto. My si dáme kolečko jenom. Ať mi vlejou. Ne, já si to dám do kapsy. Jo, ale počkej, ne, já to nemám při sebe ty věci, já to mám doma, víš. A no tak to teď nech bejt, asi to nebudeme potřebovat na tu pláž, ne? Jo, no určitě nie. To je slušný kousek, kde sehnal ty rohy, to si pozbíral, když jsi jezdil. Nebo si snad lovil? Prej tady docela dobře vynáší lov, mimochodem. Ne, ty kosti jsou zbrusené a zahnuté. Ty. Stejné kosti. Jasně. Je, to bylo dobrý. Chci se zkusit čaplí? Ne, děkuju. Děkuju. Kdybyste chtěli, dokážu sehnat i lovecký pušky. Dokonce teď momentálně, přátelé, šli na lov dneska. Vytáhlo jim to 30 litrů, no ale taky to stojí víc, že, lovecká puška. To je prostě 100 něco, že? Ty vole, to je druhý radar normálně tohle. Kolem 95. Co pak? Kurve, to mám rovnaký normálně jako úplně kolub. Druhý radar, slyšel jsem dobře? Co? Druhý radar, slyšel jsem dobře? Jo. Je, Trevore, hej, Trevore, můžu mít prosbičku na tebe, takový dotaz jenom. No, kvůli. Můžu si zkusit tvoje auto? Ne? Teďka se nebudeš zkoušet, že... teďka máme práci, kurva. Dobře, pardon, omlouvám se. Máme práci, pane Benito. Můžeš, ale musí budeš ty zóny zašupy, jinak pomíná tu pláž a... Jedeme ne, tady, tak, jo. Tak, jedeme, jo, říct, kapitáne, tak Ježiši, já... Ježiši Kriste, vy jste ten taxikáři. Je, dobrý den, vy jste Albín. Kurva, teda tím strašně vládnu ty kurva. No, něco také jak Albín. Nejde mi nastoupit. Proč jste zamčel? Musíte dozadu tam tudy. Dobrý den. No, nasedat. Já tady nahoru. Tak sedej. Teď si já drž se, když si jedem. Držím se. Naschle. Ale pozor, běhá tady někde nějaký pejsek. Naschle, mějte se, naschledanou. Dej se, férovej chlape. Naschledanou. Takže zkusíme tu pláž, jo? No úplně v pohodě, počkej mám jenom otázku. Kde jsi zjednal radara dvojku? Já nevím. Dvakrát jsme víš, na jako... sebe úplnou náhodou narazili. Ne. Úplně někde uprostřed ničeho. A teďka jo. Jsem ho potkal tady v hospodě. Lebo mi se kurva neubí, víš, že mi nabízí všetky skorvené zbrany světa, všetky druhý svět, ne? A nepoznávají. Já si jako, čo, no, jako mám nějaký kontakt jeden, no. A se být užitečné, jo, jako bude se hodit. Radar. Když máš... Radar. Mhm. Trpíš nějakou jako poruchu nebo něco? Ne, tak užívám si života, že jo, přece tak jako maldí jsme, že jo, plý elánu, tak přece musíme si užívat. Já nevím, jak bylo. Radarem je velká sranda. Jo, tak ježišmarja, přece žijeme jenom jednou, musíme si užívat. Přesně tak, protože tě raz dáme těch a ty si už nupneš do, ne? Je to tak? Pane radare, podívejte na pana Trevora. On pane Trevore, jaká je vaše nejoblíbenější kapela? Moje nejoblíbenější kapela? No.
víš, jo, to... Víš, jak jsem malý? No, jaká kapela je vaše nejoblíbenější? Ze starých časů, když jsem malý, tak strašně lítali jakože... Anger Kids, poznáš? Anger Kids, to neznám, no, ale... Mám... Je vidět, že máte rád, protože máte na hlavě celou jejich diskografii. A jo. Casey, kdo by si půjdal na to, že ta trestně tím za roku a budem ta držet poprý ty skurvené cesty a oděbeš ti celou hlavu na ty skurvené podražky. Kapitáne, máte taky dobrý kolečko, ale už na hlavě, jako co si budeme. Taky lidecký kolečko se vám tam dělá, ale to je to. Radane? Ano? Ty mě nerespektuješ. Ale respektuju, ale to jsou to, co to je, teď vám jist, co to... Ale já nejdu proti vám, ale to je jenom prostě čistá vsuvka. Jestli mě respektuješ, tak ještě jednou řekni, co mám na hlavě. Vlasy. Au. No, ale kolik je tam vlasů? Dost. No, to jsem chtěl slyšet. Tak já tomu už by měl vycházet. Kurva! Co děláš? Co? Koukám, kolik toho máte, si vám to nedrží. Nemůžeš mi šát takhle, nemůžeš na mě šát takhle, aniž bys mi to řekl, ale... se posral. Ale když abych to tady z toho mostu zhodil někam do vody. Jo, já se omlouvám, pardon, kapitáne, se omlouvám. Protože na mě nemůžeš šát, už na mě nikdy nešáhej. Omlouvám se. A už vůbec ne ze zadu. Omlouvám se, jdete v protisměru, jenom taková subka, kapitáne. Nechoď k němu ze zadu. Ti mrdám tvoje suskví do prdele. Vy jste, kapitáne, vy jste vlastně kůň, který kope zzadu. Cože? Pokud je taky, když to někdo zzadu klepne, tak se leknou a kopnou. Teď říš, že jsem kůň. A to je přirovnání jenom, prostě příroda. Dobře, jsme tady. Tak. Tak, kde je tu obchod? A co tady bude dělat, nebo? Kde je tu obchod s ganžou? Tyjo, tady to vypadá moc hezky. Trevore, ty budeš dědět, kde je tady ten, ta samoška s ganžou, nebo co? Vy chcete kubit trávu. Co? Vy nemáte trávu. Na to bysme měli trávu. Máme trávu. Nebudu prodávat čaje. Jo, tady to teda čaje, ano, čaje, přesně tak, Casey, nebo. Tady takové, no, on čaje je taková osušená tráva. Nečo potřebuješ, nečo potřebuješ. Taký piggy čaj. No prej, tady se to dá prodávat, nebo co? No tady v tom okolí je jako pravděpodobně z toho, že tady něco radar, určitě jako získáme. Drž piču. Nějakou finanční... Jo, promiň. Radar, drž piču, prosím tě, fakt. Promiň. Zabilu se zastavu. Omlouvám se, jo, sorry. Můžeš to tu predat, samozřejmě, ale nie tým oným. Nie tým obchodníkovi, kurve. No má ne ľudom, víš, on to tak myslel, že... No, víš jo. Tu to predávat ľudom, víš. A on říkal, že to je u obchodu s ganžou, ti lidi, tak... Tak já řekl, jak to vidím, jakože šadze okolo nás. No? A tak nemáme nějakou infolinku, že bychom se zeptali třeba někde, že by třeba nám... Hele, já tady dám teďka Casey mu jeden čaj a dívej, jak se to dělá, jo? Casey, jdeš prodávat čaje? Já moc rád budu prodávat čaje, hlavně když pomůžu panu Benítovi, ty jo. No, teďka běž k někomu a nabídni mu, jestli nechce pořádný ozdravný čajíček. Třeba tam za tím pánem? Nie, jo, to je ideální zákazník, si myslím. Vypadá rozhodně jako někdo, říkal, kdo by potřeboval černý čaj. Černý nemůžou ode mě brát trávu. Jak to? Nebo můžu? Tak tenhle? Nebo ten černý. Mu může ublížit, kurve, dají mu okradli. Ty jo, to nechtěl, aby mi někdo ublížil. Když ti ublíží, tak mu jebnu po palici tím masákem. No, počkej, tam za tím pánem. Halo, pane! Pane, výprodej čaje. Kolko máš při sebe? Co? Kolko máš při sebe? Tisíc kules pomáš? Pět táců mám. No, daj mi tisíc. Chcete si koupit čaje? Pane, mám tady pro vás... Tady máš. ...mnohem více kvalitního čaje. Pokud budete mít zájem, můžeme louhovat tento čaj 3 až 5... No kurva, do prdele. ...lepší účinky. Konečně se cítím jako muž zase. ...více jak 3x... Děkuju. Zaručujeme vám zvětšení penisu a také navýšení intelektu... 12 nebudu vyplnit, co mě myslím. Prvý to. A když si koupíte ode mě ještě další čaje, můžete dostat množství slevu. Tak jo, děkuju, nashledanou. Každopádně pozor na pojistku, jej?
Pane Benito, dostal jsem od něj 323 dolarů. Ty vole. Hezku. To bylo jednodušší, než jsem čekal. Prej přijde dobrá zás. Práce. Víte, já jsem hodně dobrý obchodník s čajem. Pokračujem, dobrá práce, pokračuj v tom, co děláš. Tady máš další tři. Máš tom talent. Děkuju. Kapitáne, já bych to měl suvku ještě. Kapitáne? No, počkej, sleduju. Jo. Sleduju operaci. Takhle zvyšujete riziko, že nás někdo odhalí. Tím, že máte dalekohled a jste zhruba z dálenosti 20 metrů, tak je tak 80% šance, jestli vás ten člověk všimne. Já ti dám 80% šance, že ti ten dalekohled narvu do tvýho řitního otvoru, jestli nesklapneš. Omlouvám se. Počkej, má radar. Radar. Ano? Stále tu platí to pravidlo, že... Jak ti nevím, jak ti povíš, že máš držet piču, tak bude držet piču, alebo... A to platí jakoby... Objektivně, jako množstevně, nebo... Radar, jako, počkej, že... teď na tebe otázku, jsi teplý? Nejsem. Podívej se, jak stojíš. A tak... Teď, jako každý máme nějaký vkus, tak já jsem spokojený, jak stojím. To je... Kurva, postav se pořádně jako chlap, nebo ti spravím páteř, vole! Kurva, to... Lepší? No, to je lepší. Dobře, omlouvám se. Ale držíš se za pindoura, kdyby jsi ho chtěl schovávat, ty vole. A to, to... Kapitáne, já si myslím, že záleží na tom, jak člověk jakoby se cítí dobře. Já se cítím dobře, takže já bych myslím, že jsou některé věci, ve kterých prostě ano, jste můj šéf, ale přece... Nemůžete mě přece všem jakoby buzerovat, nebo já se omlouvám. Víš toho, buď užitečnej ne. A běž prodávat taky čaje. Tak mi to dej. A jak to udělá? No půjdeš za chcápkem, řekneš mu, že pro něj máš trávu. Jo, tak sledujte. Sorry. Můžeš mi to vrátit klidně. Je výždí kurzor celou dobu z té hry. Já to prcám. Jak to fixnu? Dobrý, jste zájem. Měl byste... Já bych vám nabídl takový křík. Tyba, teď jsou všichni dlouzí. Ne, dobře, držíte, tak tady. Co to je za... Daj si windout. Hele, jdeme tamhle skatepark, tam jsou prej jenom... Znova full screen. Tak jdem. Pojď, pane radare. Počkej, ale... Ne, furt to dělá. Není to tím, že mám furt zaplý ty Bannerlordy, to bude tím určitě. Než jim udělat, když mám dvě exkluzivní aplikace. Je dobrý. Ne, furt to... Kurva. Tak se to spravím dřív, než ho zabiju, ty vole. A už to nedělá, super. Už to nedělá, paráda. No tak já to jdu taky vyzkoušet, to vypadá, že to zvládne úplně každý. Jo, má ten nějakou dravu, nevyšší. To chceš taky? Že jako kulér pomůže, nevyšší centra. Kolko toho máš? Už mám jen dva pytlíky, ale v autě toho mám ještě 50. Dobrý pane, dáte si kousek? Máme tady kvalitní produkt, ty vole, z toho tě úplně odpálí hlava. Jenom 400 babek, kam jdeš, vole? Kam jdeš, s tebou mluvím! Tak ses posral? Haló? Asi někdo trávu?
Asi někdo tento kvalitní produkt dělaný s integritou. Čo by vatý, máš 50 kilo malty. No, mám to asi karavanu. Jo, dobré, kurde. Jarku, v tom místu, který se nechal predělat, děku. Na. Ježišmarja, on to bude vysvětovat určitě. Hele, nejsem slepej, ale... Počkej! Masku si sundej. Já když mám masku, tak se mnou nebaví. Začal točit, Pavle, toto je fakt bizár, mě by si to zabalit tady do fabriky. Děkuji ti za tvůj velice skromný názor, Skere. Jsem rád, že po 12 letech konečně RPčko bylo to, co tě donutilo něco napsat. Vidíme to, ty tak skurvené zlé místo na predávory, ty skurvené trávy. Jak to? Jsem ti říkal, co jako? To Franto, jakože zase jeden člověk se našel, co sdílí tvůj názor a hnedka jo, já jsem měl pravdu, co jsem ti říkal. Nebo co jsi říkal? Fuck you, pendejo! Typical! Je to bylo... Kemba mada? Hele, kolego. To kdyby jsi od svýho vlastního kraje najednou vzal domácí produkt. A ne od těch migrantů furt. My to děláme pořádně, nevojebáváme to jak oni. Jenom 400 babek. Ten fly gun. No, jakože ho mám zhejtit, nebo? No, výborně. To je hnedka zákazník, ty vole. Musíš jim povědět, že to není žádná skurvená lampa. Já už jsem jeden prodal. Hej, pane. Pane, počkej. Taky čurák, vole. Daj. Moment, já jsem z toho... Jsem nasranej, to musím rozdejchat. Tak mi utek. A nebo taky ne. Tady máš ten poslední, jo? Dobrý. Ten půjde hnedka u vás. Tam se zaběhli ti dva. Teď jsem jí za stolíky nedal. Co se to kurva děje? Pane Benito, pomůžte mu radarovi. Umíš ty udělat jedinou věc, co ti zadám, aniž bys to poslal? Proč kurva mlátíš naše zákazníky? Radare, okamžitě přestaň, já zbytečně na nás upozorňuješ. A dost. Co? Pardon. Ty vole. To bylo tak dobrý, že možná tě nemajznu znova. Ježi, co tam tady dělá? Co myslíte? Jsem vám řekl spod, kde prodávám trávu a co asi myslíš, že tady budu dělat? Dele. Trávu? My tady prodáváme čaje. Čaj samozřejmě. Dáte si rooibos oolong anebo také Piggy kvalitní čaj z Číny? Ne, mám děkuji. Pocit, že máte možná problém s uvolněním. Neřekla vám někdy partnerka, že to, že jste příliš upjatý? Bohužel neřekla, protože žádnou nemám, to je bohužel aha, svý. Tak víte, právě protože nemáte údajů. Žádnou partnerku, rád bych vám nabídnul tento kvalitní, já už žádnej nemám. Ženský jsou ztráta času. Podle statistických údajů, 60-80% vztahu kolabuje. Přesně tak, jak říkám, ztráta času, buď to se to posere. Pojď sem. A nebo se upíšeš dobrovolně otrokářovi na celý zbytek svého života. Hele, kamaráde, pojď sem. Jsou peníze za ty čaje. Mám pro tebe... Jo. Vy jste mi ho... Trevore! Ten je můj! Hahaha.
Takže pane, nabízím vám velice kvalitní materiál. Jedná se o sušený listíček, který vám dodá herbální účinky, to znamená lepší trávení. Nepočuvaj jeho materiál, já mám nejlepší trávu v okolí. Počuvaj, tak aspoň vidíte, že to tady obelhal. Ty kurva. Počuvaj, ty si úplně vyvěděl z míry, chápiš? Co? Já jsem ho měl první. Počkej, poskoci, půjdu mladý. Jo. Leze ti had, voleš. Ježíš, promiň. A tak ráda, už tě musím uklidnit, voleš. Ne. Ježiši, vy se tady mlátíte. No, tak ten už se nepribere, ten už neskuverí. No, tak ten jakoby dojel, no. Jída. Jakoby, jestli to je na nemocnici, tak bych mohl být vám a rovnou vzal. Jedem. Kapes, hele. Tak jo. Jedeme, čů. Myslíš, že by mali zbudovat? Myslíš, že by vás mohli trošičku prošustrovat v nemocnici, jo, pokud tam budou benga. Jo, on nic u sebe nemá. Tak to je jedině dobře. Tak dáme ho na korbu. Nebo jo, prostě dozadu ho hodím. On je unavený, pan radar. No, pan radar, víš, on teda momentálně odpočívá, víš? Dal si moc veľa kofolí, mal veľa cukru a... Teraz mu to neprospieva, víš? A je unavený. Já jsem mu říkal, ať si ten čaj tak nesladí. No. To je tý cukrom. Čujem, man, beri to makrovou hlavu. Zajedem do nemocnice, tam mu to zafašujou. Bude dobrý. Třeba jsem mu v té palici rozsvítil konečně, kurva, už jsem to nevydržel. A hlavně moje hlasy v hlavě mi to říkaly, to udělám. Ne, ty máš hlasy v hlavě. No jasně, ty nemáš? No, Benito. A Moniku, kurva drac, Monika. Go Moniku, haló? No Moniku, slečna Monika. Jo takhle, v hlavě, aha, co ti říká Monika? No to je moje matka. No, okej. Okay. Já tam mám... Já tam mám Pána Boha, Ježíše Krista Nazareckého, panu Marii, mého otce, kterého jsem... Jsi kurva veriací? Kurva, tak jsem Američan přece, ne? Nevěříš Boha? A ty jako voríš Boha, ano? Kurva. Však Bůh stvořil náš národ. Nie Boha, Budhu. Nebudu! Boha, Bůh, jeden Bůh. S nějakýma buddhistickýma čínskýma sračkama mě nechoď, ty vole, to je pro komouše. Ty si kurva povedal, že tam máš budu. Cože, to jsem neřekl. No, povedal to, že to povedal Casey. Kurva, to by tam kurva dělal Budha, doufám, že tam není. Jseš tam budo? To bylo nějaký kurva parkovisko. Píče, to bylo víš to. Kurva, tady se tam nevyjíždí už. Tady máš vstup do urologie akorát. Hele, jinak úterý bude demonstrace. A proti čemu budeme demonstrovat, pane Brýto? Proti týhle skurvený, skorumpovaný vlasti zrádný vládě. Tak jo, a proč budeme demonstrovat? Protože jsme nasraní a chceme přilákat pozornost podobně smýšlejících lidí, jako jsme my. Jsme to na tom Twitteri, to je tvoje. Tak jo, já jen to jdu říct. Ryšové. Kurva. To na tom Twitteri, to je tvoje. To. Pičovina na Twitteri, že bude no. Demonstrace. Long live USA, jsem já na Twitteru. Nebo jak se to jmenuje dneska, kurva. Ale mluví se to ská. Máme tady pana radara a on má baby. Haló. Do prdele, tudy se sem taky nevstupuje. Kurva drát, on je to skurvenom downtowny. Kurva drát. Kurva, on má nějaký záchvěvy posmrtný, je dobrý. Ty vole, aby mě neposral ruku. Kurva, on tam musím radši odložit znovu. On se nějak cuká. Chápiš to? Jde o tu skurvenou podrvanou nemocnicu. Normálně dodám to, no víš, aby ti černý, víš, když tam mají problémy, aby mohli být normálně, že blížší k tomu.
Víš, jak to je tady, akorát z druhé strany, není? Ne, ono je to v downtowni. Víš? V downtowni. Aha. S černými. Ty vole. Migranti už skutečně ovládli tuto zemi. To mě poserušají tu nejzákladnější službu. Mají oni co nejbliž. Hele, Trevore. Hej. Rozšíčíš každou značku, co vidíš po cestě. No, potom nemůžu mi pojde politéč, že jsem ono, víš, nedal stopku na pík. Víš na stopky. Je tam není. Ale stopky jsou zrovna náhodou to, co chci využít u té demonstrace. Kurve, drané, do tu jen tak se postavíš, trede. No, pozor, pane Trevore! Co se to děje, sakra, co to je? Kurve. Dobrý den! Já jsem Casey. Zvládíte, pánové, prosím vás. Proč tu stojíte? Prosím, pánu, dobrý den, pánové, měli byste zájem o nějaký kvalitní čaj? Máme tady zraněného. Ne, to suspekty, takže úplně super. Dobrý den, hele. On sjel ze schodu a pouchnul se do zátylku. Zafašujte ho, pichněte do něj něco, ať je dobrý zase, jo? Dobrý. Hovno 3 kila, děkuji moc, Lukaso. Čau, prci princi. Čau, moucho, čau. Já ti dám to čuji, ty hajzle! Zdarec, prce vorde. Nemocnice je teď na postavu 9.0. Jo, to jsme tady, no. Jedou šejdry, jo, jo. Ale šli se mi někdo zeptal, jestli mám horší grafiku. Není vůbec zdáč, děkuji všem za rýsa ostatním. Jo, no, ty vole. Pane radare, pšš. Už nenamáhejte se. Kurva fix, tyhle, musíme to dát do pořádku. Bude dobrý. Tyjo, pan radar, na to musí být špatně, jak on se kolem mě omotal úplně jak anakonda. Dobrý. Co se děje? Ty jsi doktor? Ne. A vy jste kouboj? Co děje, paní? Ty jsi Černogára, jsi na doktora? Já mám. Tak mu pomož. Všetko půjde, co se děje? Spadl ze schodu a fláknul se do zátylku v horoch, tak ho to vyplo. Pane, popřejte mu si pohodě. Pane, hej. Pane radar, odpovězte mu. Pane. To je, není na mě, jo. Co? Co? Jo, potřebuji pomoci doma. Co se stalo? Ale bouchl jsem se do zátylku. Revor zase, prohdej tomu, pak smáš Black Bars na kraji, když se kamera pohybuje. Pak? Prosím vás. Pojďte si sednout, pomožem. Co si myslíte, co mám spravit, když například, kdyby jsem našul, že drogy, co mám s nimi urobit? Zbavit se jich, co ani rychlejš. No dobré, zbavit se jich, ale čo když donesem na stanicu a předtím, jak je budu nenést na stanicu, mě někdo chytí a povím, že držím drogy v blízce. Jo, a jo, se ten hlum, fakt, že jo. Ne, jsem fakt se bouchl o schody. Teda, když jsem padal ze schodů, tak jsem padl na to, jo. A nemohl bys mít například, že to než na policie roztrojit? Prosím, ještě jenom. Ne, oni mě sem to odnesli. No. Home Bloom? Jo. Dobré. Nebojte. Není vám nějak slovo. Insert. No nemám, ale hovorí, že to je lepší, ale musím se jenom rána. Bo už jsem minule byl. Je takhle, aha. Tak to by našel. To schodiště, tak to je. No hovorí, minule jsem byl. No to je dobrý, je to dobrý. Unček, kde? No je tady Blue. Někdo tam predával kokain. Já jsem fakt se bouchl. Teda jsem išel s tím na stany, tu než jim a pustil to, že to policajt, že jdem rychlo. No, dobrý, že mám při sebe kokain. No, protože nemám při sebe ID-čku a jenom ní. Já to určitě vím. Jsem ho prehledal?
Není to vině, tak. Nevypadá to blbě, je to dobrý. Je to v pohodě. Kevněč, tak většinu. Jo, zavolám si, když tak emergenci. A dávaj už za tu peníze, jaký to donesím. Jo, ale děkuju, jste moc hodnej, že jste mě takhle pomohl. Prosím? To nechci vám pít. Já jsem pil. Vodu, ale. Dobré. To mi musí stačit. Dobré. Tak ale děkuju, jste moc hodnej. Co jsi, jste sanitkář, nebo? Ne. Jo. Tak já vám moc děkuju teda, ale vážím si toho. Dobré. Je venku zničí. Tak děkuji moc. No, dobrý, jdeme. Děkuju, naschledanou. Ukvartujte si ho, nebo vám ho tam. Naschledanou. Herkota je to tady zase to tady je. Místo to, aby pomáhají, tak zase buzerujou. Jo, přesně tak. Kolaboranti, vole. Kvůli vám to tady nefunguje. Vůbec jste to nezvládli, tu situaci, vůbec. Jež na bombimu. Nebudu ho. Jo, tak bombimu. Nebudu dělat nic, nemám toho plný zuby. Stěžoval, že nemám rád černouky, tak jsem se stal jedním. A zkoušel za 3 měsíce. Co? Jak chceš, vole, to jako... Já to udělám, ale teď jsem se bouk do hlavy, zmátořím se, kapitán. Dám ti tak 5 příležitostí. Dobře. A nebudu ti o nich říkat, že máš příležitost majznout policajt, a to by ti mělo dojít samotnýmu. Na schůlku, děkuji za rysa. Dobře, naši priority, kvůli. Ahoukají, uj. Oni v těch klaxonech, nebo v těch majacích, mají takový jakoby sirény a rotující vlastně světilka, který vlastně dělají červenou a modrou. Na levý a na pravý. A vlastně uvnitř toho je sirena, která jakoby vydává zvukovej. Hele. Vypadá to... Aha. To je. Aha. Promiň. Počujete, já mám ještě nějaký bydinky, jak to vám, jestli to prodávají, alebo... No, zvěděl bych pro víc. Musíme se toho všeho zbavit. Pojďme to robit k Sandy. Kapitáne, já mám takový nápad, já bych měl dobrý nápad. Podle mě dobrá lokace, zkusit to někde jako moment, jako kde není tolik lidí, a je to jakoby, víte, lidi jsou víc klidnější. Sandy. Tady se prostě... Jo. Kurva, kdy tady tenhle policejní sbor, co se jenom kope do prdele a pobírá prachy daňových poplatníků, tak za tu celou dobu tam nepřijeli ani na tu pláž. Ale kapitáne, to je všechno jenom... No povědz, no teda jakože nám nezaujíma. Tady do podjezdu, do podzemního parkoviště. Ne, radši ne. Já se na mapě. Vy jste mě zase flákli, že jsem mi to řekl. Au. Já budu řídit Trevore možná. Trevor ví, co dělá, pane radere, nebojte Trevore. Se. Já se bojím. Jich nějak málo těch PDček, je ten, no. Podle... A tak res se k ním připojí, jo. Tak... Jo. Už se připojí, jo? Au. Tak, kurva. Už jsme tady? Benito, už jsme tady. Jo, jsme tyjo. Kurva tady. A na co karaván? No mám v něm skrýš snad, ne? Tak, jedem. No nic, pozor. Auj. Ježíš, Casey, jsi v pohodě? Drž se. Ty jsi to dobrý pár, jako napadlo mě to, když to zkusil ještě, ale myslím si, že by to nebylo tak zábavný pro stream. Hele. Opatrně. Na úterý si každej povinně. Každej povinně si pořídí. Stop. Ceduly. Stop značku. A kde to seženu? Nebo to někde utrhnout? Nebo? Jo, někde uvalíš stopku, ale to se jak nedělá. Tady Trevor právě. Tím poškozuju, to nemůžu. To je mi uprdele, že se to nedělá.
My musíme použít úplně všechno, co jde, my už... Tohle je totální válka. Ale víte, o co jde? Tím... Představte si. Tady jezdí lidi po těch silnicích a ta stopka tam nebude a někdo se vyřítí s rodinou a nabourají, to přece nejde. Radare, ty vole, ty jsi snad ještě horší jak Fízo. Ale co? Já už se snad začnu modlit za to, aby si byl tajnej v utajení. Já? Vystupuj, vystupuj. Co je? Tu máš skurvenu stopku. Popni do nej. Vydrbu ven. Nejde to? Hodí na kopotu. On se nemí ani trefit, pane Benito, to je ale trapas. Já ti pomůžem. No, dobře, vidíš. No, a teraz tu skurvenou stopku. Arrow sign stop. Jo. Máš za grafickou tak kartu 4090. Tak pojďte, pane Redare, vemte tu cedule a jedeme protestovat. Stačí hákademka za mě, já jsem reálně nikdy nechtěl tu policii dělat, no. Mami. Jo, to je ono. No vidíš. A kdo se má zastavit, já nebo ta cedule? To je jako stop téhle skorumpované vládě. Kapitáne, zaspívejte nějakou písničku z vašich dob. Jak z mých dob? No, když jste byl mladý. Kurva, těch značek bereme ve celou zásobu, hele. Au. Jo, krávy, ty vem taky. Už mu ukázat, kdo jsou volové. Já ti dám skorumpovaný. Já si myslím, že je potřeba, aby se člověk zamyslel nad tím, co dělá vlastně v životě. Úterý tam budete mít protest. Takže to, co děláme, myslím, že má smysl pro několik milionů občanů. Že si toho moc vážím, že jsme společně zacílili na toto a věřím, že společně dospějeme. Radare, koukni se, co máš nad hlavou, přeši to. Stop. No. Hodný prase. Kaktus. Au. Můžu řídit, Trevore? Můžeš. Jo? No jasný. A tak... Takže tady normálně v Sandy to chce ubrát, jo, to je v prdeli. Ale tak ty to, kapitáne, ale... Skurvený demokrati. Já si myslím, že tady není žádná strana. Zdrogovali i ty patrioty, co tady zbejvali. Udělali z nich konformistický, lenošný voli, který jsou non-stop zúlený a pak to tady má vypadat. Pak se někdo má chopit zbraně a udělat tady pořádek, ty vole. S takovejma dle zrádcema nemám žádný slitování. Tu mám rovno kandidáta, chlapi. No dobře. Každýmu dám 10 balíčků, takže od každého z vás chci vidět 4 litry, jo? Tak jo. A to je dost docela, to si myslím, že není šance prodat tady v těchto podmínkách, ale zkusíme. 10 těch balíčků, 4 litry moc jako nedorobíš. Tak jo, já jdu prodávat čaje. Díky. Dobrý den, pane, máte moc hezkého mopsíka, víte, já jsem Randy, já prodávám tady kvalitní čaje značky LG a taky Tékané. Můžete si je dát do vody, můžete je louhovat i v mléku, a když je rozlouhujete v psím mléku, tak dokonce budou poskytovat benefity neslýchaných účinků a rozměru. A můžete také pocítit naprosto nečekaný nárůst intelektu a také libida. Ale mimo to také můžete být uvolněný mnohem více, než jste byl kdy předtím, a také vám mohu nabídnout další množstevní slevu. Dobrá, přijďte zás, nashledanou, mějte se, nevím, se Casey. Nashledanou. No, to jsme skončili. Počujeme, Benito. No. Prejdeme, trebuji jedna věc k druhé.
Jakože vypletíš se v malom, ale počujeme, ty lidé to vůbec neberu. Ty predáváš meťák, tak ti hovorím, že 95%, teraz nejsem skurvený radar, 95% času ti to normálně zeberu a zarobíš 1400. Kúpná cena je ale 1200, poznám člověka, či to predává za 1100. Hele, starosta nám dal trávu, tak prodáme trávu. Jednak z toho koukají nějaký prachy pro nás a jednak... Jo, to je od starostu. Jo, jednak si získáme jeho důvěru. No a to bylo zadarmo, i? Chce po mě 15 litrů. Jo, potom je to prodáš. Jo. No a ještě chce motor z kamionu pro ten svůj monster truck. Oh, kurde. No, viděl jsi ho, já už jsem ho viděl. Obrovské auto. Jo, přijel s tím, když mi jel předávat tu trávu, kurva, to... Teď to vezme na tu demonstraci, to bude vál, ty vole. Dobrý, jen dodavšu nějakého místa, nebo... Kurva, to matka svoboda se z toho vystříká. Zvědavě, či někdo přijde na tu demonstraci, jo. Kurva, co tam dělají? Počkej, vrať se, vrať se. Co tam dělají ti postižení kokoti zase? Já ji nevidím, kurve. Žádali jste si o polovitě zhromáždění, ne, ne? Radare, kurva, fix! Jau, jau, jau! Jau, do prdele! Jau! Já nebudu ho zabíjet, nebudu ho zabíjet. Já tě zabiju! Ne, kapitán! Já tě zabiju, můžeš přestat dělat bordel dneska! Co budete? Já tě rozmrdám i s tou károu, ty vole, udělám z tebe třísky! Ale oni je napadli, rozmrdám oni tě tak, že tě tvoje matka napadli. Nepozná, ty vole! Oni napadli Charlieho! Na tě bude chtít reklamovat, ty hajzle, okamžitě z toho... Okamžitě, au! Dobré, oni napadli Kessieho, kapitáne, prosím, poslouchejte mě. Oh. Kolik si toho prodal? Kesí? Kolik si toho prodal? Prodal si hovno, ani jsem ti to nestihl dát. Vy jste mi nic nedal. Vy jste mi nic nedal. Děkuju. Vy jste mi nic nedal. Ne, už nechci lopat. Ne, prosím. Porva. Prosím. Stačí. Stačí. Ty vole. Kde tě trénovali, ty vole, jsi nějakej. Žákej ze zásahovky, ne? Nechte. To prdel. A ona velmi bolestivá. Myslíš, že to rozchodí? Tak teď dostal poprvý zepředu. Předtím měl zezadu, teď má zepředu, no tak. No já si myslím, že toto už není na nemocnici, už jak to prevdýchá normálně, čo? Pane radare. Zlomená sánka, s ním jsem raz žil, to není zlá věc. Pane radare, čuchněte si z toho pytlíčku. Vylámané zuby. Je pohodě, čo? Pane radare, víte, tenhle čaj je velmi dobrý, pokud máte stavy, kdy se cítíte být trošku bez sebe, může vám toto dostat se více do sebe i do jiných mužů, teda... Co? A vy mezi nám, pan... už zase leží. Ach jo, co budeme dělat s panem radarem? Nevím, hodíme ho zase tady. Tu blízko je nemocnice. Tak já jedu, ještě musím prodat spoustu čaje. Co to? Parada, drž se. No, to bude hrozný zarůd. To bude hrozný. To bude hrozný. Kurva, už se mi to zase zhoršuje, ta schizofrenie do prdele. Zase mám vidiny, kurva. Pojď. Tu nevě. No vidíš, už je v poradku. Tak koukněte se na něj, zakopl ze schodu a spadl na čelo. Podíváte se mi na to si.
Já už ho mlátit nebudu, já jsem myslel, že to dojde vždycky. No, no, to rozdejcháš, ty vole, to je. Ani nevím, jak ho mohlo vypnout, to bylo úplně, to byl jeden schod. Že aby se měl naučit si dávat ruce před sebe pokaždý, když zakopne. Ne, já jsem bouchl se do stolu, děkuju, naschranou. Jo, jo, tak nějak, tak nějak, nějak si to zapište, to je uprděl, jestli se na to nikde koukne, vole. Napijete s mnoha přáteli večer u dobrého filmu, pomůže vám to dosáhnout stavu podobného nirvály. Díky, mějte se pěkně. Ahoj, jmenuji se Casey, kdybyste potřeboval víc čaje, víc ho budu mít. Kurva, to fakt tady předává, fakt prodává. Dáme to doprodat. Kurva, tak to je třída, on někomu prodal trávu přímo před kamerou před nemocnicí, no a se z toho vojebu. No ještě nejlepší je, že to je rovno nemocnice. Kurva. Jak je na tom pan Radar, pane Trevore? Pan Radar odběhl prodávat trávu, aniž by nějakou trávu měl u sebe, takže... To je trouba. Já mám ještě 8 bytíčků, asi jsem ho flákl moc silně. To ještě hledá další zákazníky. No. Tak jdem k tomu. Dobře, pojď to predat. Pojď to nové predat. Podrý, to máš hludý. Dobrý. Dobrý den, Matka Svoboda a Demokracie vám sponzorují tady tento absolutně špičkový produkt. Neuvěřili byste tomu. Jste nasraní na tento stát? Tenhle matroš vás donutí zapomenout, navždycky. Na všetky ceny. Ano. Já sám ho používám a vidíte, jak moc jsem spokojený. Vůbec nejsem nasranej na tohle skurveného guvernéra nebo tak něco. A ta demonstrace, co bude v úterý, tam půjdu jenom, abych se podíval, vidíte? Děkuju. Byl mi cí. Ne, v pohodě, babi, jen si dejte. Babi, dávám vám 5 sekund na to, že mi změníte no, víte. Kurva. Kombo, no. Víš, že si mohl prostě couvat. Jako nevím, no, jestli to mám zase vidiny, ale máš celý plot narvaný v autě. Au! Tak to zpusral, ty vole. Kurva! Get the fuck on now. Do prdele! Skurvený pojebaný pes. To zvíře za to nemůže. Rychle pryč. Kurva, Trevore, co ti ten pes udělal? Ten pes jako začal nám naštěkat, kurva, mrady. Máš jaký problém se psama? My je nemám, ale kurva, však bylo ne. Mám steklinu. To jsem jenom viděl, kurve. Když jsem o tebe rozběhl, nešel tak kusnu. Jako občas mi... Má, aby si mi dakovat. Občas mi pan Dinklager taky řekne, a ti kopnu psa, ale ty vole. To je docela tvrdý matroš do něj vysázet zásobník takhle. Stojí ti to za to takhle plejtvat munici? Já bych si to schovával pro kolaboranty. Počkej, munici je dost. Aha, počkej, co děláme tady? Nikdy nevíš, víš, jakože trafíš na kost, nevíš, musíš jakože urobit teorii jistotu. No, kurva. Dobrý den, slyšně. Že uvidím, tak seme. Kurva, babi, to se zase vy? Já vám predám tuto trávu. Vy už jste to stihla tak, spotřebovat, no tak to jste teda dobrá paninka. No jako minulému vám povím, že... Dinklič jako ten midget, ano. Přesně takhle si ho představuju. To by nejlepší, kdyby mě někdo vypnul, abych se tím doplnil, akorát to je trochu vojeb, no. Nazdar, Hafane, dáš si čajík? No tak se pojeb. Dobrý den, pane, mám tady pro vás produkt, který váš pes nechce, ale pro vás je to úplně ideální. Máně, ten váš knír, když si dáte tady tohleto, tak do zítřka ho budete mít jako vyloženě samotnej omnimen.
Kurva, mě zase volám, počkejte, jste jenom 300 babek a je to vaše. Speciální akce dneska. Tak, budeme si. Co je, kurva? Až 5 vteřin na to mi vysvětli, proč mi do prdele zase voláš. Vy jste kapitáne, my jsme vás ztratili. My děláme to, co bylo celou dobu v plánu, prodáváme tady produkt. Jo, tak já jdu prodávat teda, děkuju. No ti si dobrý. Radarep, slyšíš mě? No. Můžeš mi kurva říct, co prodáváš? No kapesníky, nebo co jste to říkal, no trávu ne. A kde jsi tu trávu sehnal? To jste byl vy, aha, jsem vás viděl. Kde jsi tu trávu sehnal? No od vás. Já jsem ti žádnou trávu nedal. A teď mám ještě z toho minulé. Když to minulé nedal, teď jsem ti dal jenom 3 pitlíky, vole. No mám 2. Prostě ze mě děláš prdel, ty jsi tak neschopnej, to není možný. Kurva, on je... Ty jsi ukazoval prostředníček, ty hajzle, no počkej. No tak to si tě podám, slez z toho, vole. Na mě nikdo prostředníček v mojím revíru ukazovat nebude. A je mi jedno, jestli je to migrant, ty vole, nebo občan Spojených států. Co je, vole? Co jsi posral, ne? Ukazovat na mě, no to spřehnal, vole. To spřehnal. Kurva. No počkej! Do prdele! Hajzl, vole! Ježiši Maria, tvoje. Šulin jeden zarávkovanej do hajzlu. Co je za to? Kurva. Jdem koupit munici. No, dobrý nápad, ale no. Víš o tom, že prejde tvoju municiu bez toho, aby si potřeboval nějaký ten preukaz? No to jo, no to je docela jako proč si munici může koupit ten, co ho nemá. No to je výhoda doktor tak. Tak si to kupují migranti? Toto kurva. Jakože si můžu koupit tady třeba... Ne, nemůžeš, jíba náboj. Ale samozřejmě nějaký ten oný, jak se tomu poví, na ruky ten, kurve, pičovinu, mačetu, nevím jak se tomu, kurve, to prdele, jako. Na ruky normálně, oné. Ty náboje jsou teda levnější, než si pamatuju. Ty volač, že je demokracie. To asi ještě zůstalo. I než ta MK2 je jedna z těch lepších. To věřím. To je auto, co? Tak, Rade, zrovna jsem si přebyl, okamžitě vylez a přestaň dělat blbiny, okamžitě. To jsem prodal trávu. Dostal jsi ze zadu ze... No tak tady máš další. Radar, pověď, že se to lepší prodává. Jo, 100% souhlasím, je to dobrý nápad, Trevor konečně měl úplně perfektní nápad. Kapitán, tady již máš 4 trošku... sáčky, jestli já to budu mít prodaný dřív jak ty, tak dostaneš ještě zleva. Tím masákem a pak zprava, vole. Jdu na to, jdu na to. Radil bych ti najezdit, ty vole. Ježišmarja. To je fakt třída, ten Domson. To už je půlnoc, zase bojebu, teda co? Asi trochu adaptuju ten slovník. Počkej. To co máš za pásek, vole? To co máš za pásek? Ty jsi... Co? Ty... Ty vypadni! Hajzle! Co to máš za pásek? A ty se ho nezastav... tak to jsi posral. To jsi posral, tak pojď. Au!
Au! Co uděláš, vole? Co uděláš? Hajzle! Ty to je kolaborant zasraný! Haj! Skurvenej! Oh, do prdele. Já tady to... Já víc lidí zavraždím, než jim to prodám. Kurva fix. Já si budu muset přebarvit zase. Ale kde je Quick? Potřebuji toho usnout, Ragey. Jo, je to trošku shitter, pardon. To... Já bych se schovat, ale tak jako nikdo mě neviděl, I guess. To je to za RP, co, jak to myslíš? Jak to myslíš? Jako se ptáš na server, nebo se ptáš, co je to za kvalitu RP, jakože Herdine do better? Je veša... No tak jako by, když hraju s lidma, jako jsou takovýhle, tak jako je... Jak to mám dělat seriózně, ty vole? Pane, počkejte. Vy jste správnej patriot, vy určitě od spoluobčana přijmete tenhle vysoce, vysoce kvalitní produkt. Pouhých 300 babek, plus nějaké dýško, pokud chcete. Přispějete tím na obranu státu před migrantama a touhle skorumpovanou vládou. Čiže ptal se na server, tak to je KKčko. KKRP. Tak děkuju. Většině jste se dívali na držubu, nečekal jsem, že už se natáčí adaptace. Aha. Dobrý pánové, dobré, jestli máte taky zájem, tak nabízím stejný produkt jako kolega. Když to zakoupíte teď hned, tak pro vás máme rodinnou slevu. Máte rodinu a 5 dětí a všichni chodí do kostela pravidelně každou neděli, tak můžete dostat toto vysoce kvalitní produkt, který je prodáván běžně za cenu $1000, pouhých 300, 70% slova. Budete, no paráda. Kdo ti ta slova doprojede, to je chlap, to si kurva váš. No, dal dýško. Jaký dýško? No, dal dýško. Já jsem 300 babek a dal 323. To je kurva drahý, vidíš, to je správný chlap. To je takovej grind, tak to prodávání trávy, to už asi dělat znova nebudem. Kurva. Tak. Jediný tam hůry. Já onom, tam stojí, čeká na tebe. Počkej. Nebo na mne. Jaký máš ten pásek, co? No, to je dobrý, ty jsi správný klient. Tak. Počkej, tady to mám. Hned to vybalím. To se posedeš z toho, chceš vzorek? Jestli si dáš trošičku, tak hnedka začneš vidět červeno-bílý pruhy, tak jako tvoje kšiltovka. Celá vlajka Spojených států se ti ukáže. Jo, taky jsem ji dlouho neviděl, už jsem ji po ní kurva stýská. Díky. Dojdi na demonstraci v úterý. Bude tam ještě levnější pro všechny zúčastněný. Ježíši Kriste. Kapitáne, on to bude mě nikdo nechce. On to nikdo nekupuje. Radare. Já už to prodal všechno. Co? Já už to prodal všechno. Tady nikdo není. Jo, musíš být ten nejvíc neschopný člověk, a to jsem si myslel, že Casey je...
No ty vole, to je dement. To je takový šašek, ten dům, já to miluju. Já to fakt miluju. Radar si jel do jezera. Jo, uprostřed videohovoru. Viděl jsem to jeho přední kameru, to mohla, už jsem viděl, co se stane. No, myslíš, že je za nami odpůjet. Až jsme ho vyšli. Co? No, byl za nami radar. No, jen to píte. Pozdě. Je, nazdar, kucí. Já jsem se díval do telefonu a jak jsem tam... No. Jo. Stáhni to okýnko. Dobrý, já jdu ven, ano. Kolik máš prodaných pytlíků? Kolik jste mi jich dával? Dal jsem ti 4, říkal jsem, že máš čas, dokud já neprodám své 4. Ukaž je, vole. Ukaž mi ty pytlíky, radare. Jak si... Oni to nechtějí. Oni tady ty lidi nějak moc to neberou. Ukaž, vole, dej to sem. No to... No tady to dávám. Dobře, takže za A, ty matematiku hackerských, tohle je 5 sáčků. No protože jsem dal ještě jeden navíc, že jsem mi dal 4... Takže jsi v minusu, ty vole, ještě... Místo toho, aby si prodal sáčky, tak se ti jeden magický zjevil v kapse. Já bych ty tomu si to měl snad ještě jedno... od někoho koupil, ty, a ty jsi takovej kokot, že místo toho, aby si udělal to, co jsem ti řekl, tak si udělal pravý ale opak. Ne, ten jeden je od vás ještě druhý... z toho, z té pláže. Vy mě a za druhý jsi si jel do vody, takže jestli je to mokrý, ty vole. Tak to vysuším na tvojí vlastní prdeli. Je to v pytličku, to je zavřený, to neprochcelo. No to se kouknu. Jenom ten obál, jak to bylo, když se na to podíváte, je to bylo to zavřený tím tou vzduchovou kapsou, nebo jak se tomu říká, máš kurva štěstí. Tady je, tak, na tom, ale... tady je celý zbytek trávy a teďka budu osobně dohlížet na to, aby si to prodal jako správný voják. Jdu to prodat, kapitáne, jdu na... Počuji, Redder. No. Kam? No. Víne, začne zvoje, asi nevíde, že? Nesmí tam je, říct, jo, nebo... Spáčí, ne? Mělo by no. To víc za chvíli. Zkusím. Pardon. Můžu to zkusit? Co? Radare. Pardon. Tak, jdeme teda zkusit. Takže. Úplně, jo tady, hele. Je, to je junkie. Ahoj. Pánové, dobrý den. Jo, to jste vy. Já už jsem prodal všechny čaje, pánové. My už taky skoro, hezký. No. Radar tady místo toho, aby prodal všechny svoje čaje, tak dva koupil, takže teďka jde prodat celý zbytek. A se jdu podívat, problém, co je tady kurva špatně. Milujou naše čaje. Můžeš tak se přidat k Casey a vysvětlit mu to, jak se to dělá. Já mu to rád ukážu. Akorát teda nevím, tak jak nastoupíš, hele. Kapitán, jo. Já se chytnu tak za jdem. Ten hák. Drž se. Držím se. Jedeme, aují, au. Tady jsou páni. Tady jsou páni, já jim to prodám. Chucky, nebo Chuck se... Já to zkusím. Takhle, mám tady...
tady jeden takovej dobrý materiál. Jedná se o prvotřídní kvalitku. Jedná se o herbální účinky, to znamená, pokud máte zažívací problémy, což evidentně na vašem těle jde vidět, že vy moc jakoby v těle netrávíte, to znamená, že máte problémy s průjmama, je to vidět na vás. Tak tady tohleto vám dopomůže k tomu, abyste to trávili lepší a stoličku měli malinko pevnější. Takže tady je. Je to jako když děláte hlínek, děláte, když děláte třeba takový ty sklenice z hlíny. Tak to je to samý. Tak, to je ono, prosím, nashledanou. Nashledanou. Dobré. Pane Bení, to tady máte ty dobrý peníze. Ne. Kapitáne, dobrý ne. Dobrá práce, Casey, to je ono. A co dobrá práce, to třeba rada ne? Já mám pro kapitalismus. Ty, tobě řeknu dobrou práci, až si dáš prachy. Dobře, jdu na to. Co jsi říkal, Casey, ten event mě vyrušil? Že to dělám pro slávu a to, jak se to říká, tam Amerika, ne Ameriku. Jo, jo, dobrý generál seš, když máme skvělého generála, Casey, tady máš za odměnu, Další čaje? Ne, tady máš snikl tyčinku za odměnu. Ty jo, to je dobrota, tak já si nám děkuju. Jo, seš hodnej kluk. Kurva, kam odběhl? Chyťte na mě, pane Bení, to. No, moc no. Dobrá. Kam odběhl ten radar do prdele? Asi se mu splašilo GPS teda, radar. Pane radare, vylezte. Jste tady, pane radare. Kurva, kde je? Je tamhle nahoře, prodává. Kurva. Ale tohle je jednoznačně pro vás, já bych vám velice rád doporučil, protože sám jsem si to zkoušel, je to kvalitní. Tak, výborně, mějte se, nashrano. Už se myslíš, že to prodáváš tomu dětkovi s duhovým páskem, ty vole. No, uvedlo se, další prosím. No. Docela se mi daří. To je zajímavý, že když na tebe dohlížím, tak najednou všechno jde. A tak to je tamé pán, tamé, tak pojď. Máme ještě nějaký bydlíčky, pane Benito? Obchod mě moc baví. Jo? No tak máme jich ještě 20, ale... No... Můžu ti to dát, že bys to doprodal ve volným čase, vypadáš jako ten nejskupnější tady. Všichni mě rádi poslouchají, anebo možná se jenom bojí mě odmítnout. Vlastně potom, nevím, když jak... zalijete vodou, tak vám to dopsalo herbální účinky. Kondicí. Jo, to znamená, že pevná stolice, jo, dobré trávení a spoustu dalších výhod. A já bych vám velice rád toto doporučil, pokud máte zájem. Nemáte? Tak ne. Tak dobře, tak nashranou. To hodně přicházíte, pane, pokud nepřijmete tento věcný dar za 300 dolarů. Je to tak, no, on to nechce. Věcný dar. Už jsem dával, co kdybych ti to sebe? Tady takhle. Domsony genius, ty vole. Viděl jsi tohle? Já jsem... Jednoduchý proces. Já jsem mu řekl, že jediný způsob, jak mě přesvědčit, že není policajt, tak je... Užíváš 80% lidí. Tak jít před policejní stanici a vyfakovat je tam. A pak je na bomby ty policajty. Co to je? Ale nechte mě padat, já tady mám jedna... To se do toho sereš, tady jde biznis! Au! Nechtěj! Nechtěj! Jo! Do prdele! Náty! Utavím tě jako závit, vole, u šroubárny, ty smetáku jeden! Ty tam štěpoj žrátavou, tady máš! Tady dostaneš kopačku, tady máš tohle trávení na břicho! Ukrát to, jak je pan radar vráží? Já jsem tu sem celou dobu, no, žeru to. Aha, u toho hraješ Elden Ring, jo, okej. Aha. Ahoj, pane Trevore. Dobrý způsob, jak udělat... Co to táhnete? Čtyřmístný auto. To jsou geniální nápady, jakože normálně než ušetřit benzín, víš? Tato aha. Druhým autom. Aha. Pane radare, vy nevidíte, že je to na tom navijáku. To takže místo toho, aby si jezdil vlastním autem, tak vždycky šlo než od tahovku a... Takhle, hele. Budeš si dát na tu tahovku. Tak nic. To ne, jako víš, tak já mám prostě ten zbytek trávy, ať se toho zbavíme, ať to máme za sebou. Já vám tím pomůžu. No a co kdyby si šlo prostě normální káru, jezdil tím místo toho zvýho.
Sypaný čet, tady velmi tady, oblíbený. Takže nenapadlo. Tady to je. Děkuju, jdu na to. Děkuju. Kurva, se musím jít domejt, já jsem. Kapitán. Kapitáne, já dám za zbytek peněz. Jak zbytek, já chci svoje 3 litry radare. Už to dávám. Jak, to, jak vám to, vypáskuju? Jojna, že očekávám nějaké provizie. No? Tady to... Zbytek, on mi vzal to... On, já vím, zbytek je vzal ten... Zbytek přinese ten Herbie, nebo Charby, nebo Kirby, nebo takže jak se jmenuje. Takže ty si nechal toho nebolýho, chtěl... mentálně postiženýho kluka dělat tvoji misi, jo? Ale on chtěl! Misi, kterou jsem já osobně zadal tobě. Ne, prosím, už ne, tohle už ne, kapitáne, už tě nemlaďte, prosím. Ty mě nerespektuješ? Respektuju. Ne, prosím, kapitáne, já už nebudu to dělat. Kurva, ty ještě se pro to musím zahýbat, to je práce. Dívejte, kapitáne, co jsem se naučil. Aha. Proč to nejede? Kurva, potřebuju flašku něčeho tvrdýho. Není možný tohle. Už, hele. Co to kurva je? Nevím, jaký je, víš, jako mám vedle, panušku. Kurva, skurvená stolička. Si já vím u toho, když táhne auto se zataženou ručkou. Nemá to ručku? Je. Kurva to by. Jsem někdo neskrytul. Aj. Ale ne. To je auto. No, čo mají, ty to chceš jakož odháknout, to mi hovorí, jej? Ne, jako bych si to otáhnul tím zatím, dívej, hele. Co si kurva spravil? Nevím, co udělat s tím, jak to... Kurva. Ne, počkej, takhle ne. Hele, ztrať se, vole, jo? Ztrať se, au! Au, promiň. Já se omlouvám. A to už kapitáne od vás srazil. Já ho pomůžu. Na ty hajzle. Mňau. Radare, já tě fakt vlastnoručně uškrtím. Já tě fakt rozjebu. Já se omlouvám, kapitáne. Moje skurvenej kotník, vole. Já jsem fakt nechtěl. Počkej, já se zvednu. Ten druhej. Počkej, vole. Co vás tam... Já ti tak zamaluju, ty vole. Ty budeš mít křich takovou omalovánky, vole.
Ale on vás za to, ale já se to nemůžu, že tam stál ten lidi, on vás tam přitlačil, ten, ten, ten člověk. Posloucháte mě, kapitáne, já se vám snažím pomoct. Na co tak blbě čumíš, vezmi mě za doktorem do hajzlu. Trvore, nemám sílu, zvedneš ho. Proč? Takže nemáš kurva sílu. Nemá, počujeme, nemáš sílu normálně. Prosím, prosím, kurva, prosím, Trvore. Haló! Do prdele! Já jsem pořád tady! Já jsem normálně piče, že si tím jako skuru jenom pobíjá. Pomož mi do prdele, potřebuji. On je fakt těžký, víš, já to chápu, pochopně, já se snažím, já mu pomůžu. Dobrý den, co byste potřebovali? Nic se nestalo, jenom, nic, to je v pohodě, to je dobrý. Dobrý den, pane. Do hajzlu, aspoň že to je před nemocnicí, aspoň něco udělal dobře. Jo, ano, ale skurený pocit, že jsme nějakou skurenou pavíjane, víš? Kurva. Normálně jako... Já mu tím hasákem dám zleva, zprava, ze spoda, ze zhora, vole. A ze všech možných světových stran a podstran. Pane Benito, můj skurvený kotník, já. Musíte se uklidnit. Au. Kapitáne, jak toho mám jedno vysvětlení? Já jdu najít jako, nějaké... Jakoby v ten moment, vy jste tam, tak vás jakoby flákl ten piškot, co tam stál vedle vás. No a tím pádem, jak vás zatlačil, tak vás sejmul i s váma. Teda, jakoby jsem vás sejmul i s ním. No, takže... Udělej mi aspoň jednu laskavost a aspoň na 5 minut dneska drž hubu. Už buď ticho. Kurva, au! Já počkám venku. Do prdele! Těm migrantům určitě dáváte všechny možný Korejiny a podobný pičoviny, aby nic necítili a nic nedáte, mi to tam dáte na suchara takhle. Jste normální? Oblíbeného country zpěváka Jacka Conteho a musím říct, že vám tenhle účest sluší a jsem si 100% jistý tím, že je to váš vlastní vědomí takzvaný choice a vybíráte si svůj styl na základě toho, co se líbí vám a ne lidem no. V okolí. Takže nemám čas tady sedět a odpočívat, podepisuju reverse, doktore. Obvažte mi to, něco mi tam pichněte, vole, ať jsem dobrý. A já hodu vlastnoručně z obejmout hodu, jo. Já ho zobejmu. Jo, to můj kolega, on mě tak dobrý řidič, on mě sem dovezl tak rychle, já mu musím vlastnoručně poděkovat za to, víte? Šňupe i balgy na uprostřed nemocnice. Tyjo, pane Trevore, já jsem nevěděl, že jste takový doktor. No samozřejmě, já jsem... Byle mi ty víš, doktor, stavba, rupratovač. Už ani nikdo nerevivne. Pane Benito, spinkejte, ležte a musíte odpočívat. Mám už jenom poslední pytlíček čaje a nevím, jestli bych vám s ním vás s ním mohl zachránit. No, to si nech, vlastní produkt, nepapáme. Casey? To, co to, kurva? Dobrý, já... Víte co, já tady kapitáne, zůstanu. Mám já tady odpoz, zůstanu. Dobrý den, já se omlouvám, jenom pár ne, já... tak mi opak... Hele, sedni zpátky na ten vozík a odecím někam do prdele, třeba zpátky do toho jezera. Já už tě nechci vidět dneska. Já už to mám tak akorát. Omlouvám se, já se pak... Já tady přečkám noc. Uvidíme se na demonstraci. Jdu se prospat, aby ten kotník... Pane Benito, musíte zavřít očička, spinkejte. Kurva to, tak... Bude mít nějaký prášky na bolest. Budete zdravý zase. Brzo budete zase křičet na lidi na ulici a svolávat demonstrace. On ještě není mrtvý, to... Co robí mrtvý, víš, Casey, že jim za tvůj dočí. Odvezu kapitáne domů potom, tady bydlíme kousek přece, tady spíme v tom, jak nám Trevor zařídil to luxusní bydlení. Tak tam by se dalo potom dobře vyspat. Dobrý. Já si tady uvelebím.
hezky na polštáři, na té posteli nahoře, teda tady, nahoře. Teď se přikrývám, jo? A přeji vám dobrou noc. Dobrou co noc, mi potom skáčeš? To... Spinkejte, spinkejte, pš. Kurve. Brzo vám bude dobře, všechno vás přestane bolet. Kapitáne, jedná se o... Co se vám stalo? Na základě vypočtu ještě nějakých 70% to vychází, že byste měl být v pohodě a hned se začít hejbat, no. Zítra vás čeká... Auj, pane Trevore, zpívám mu písničku. To ne, Trevor je mladý, toto. Pan Benito je moc unavený, já mu přeju, aby měl záda napravený. Pane Benito, dejte si trošku čaje, možná vás i přestanou bolet vaše... co se rýmuje z čaje, pane Radare? Radar. Z čaje? Co se rýmuje z čaje? Čaje se... Co se rýmuje z čaje? Je to spiknutí, pan Benito měl pravdu. Čaje se rýmuje z čaje. No máš na to 3 sekundy. Co se, co? No pojď, co se zrýmuje z čaje. Čaj. Že to básnický střevo moc nemá, pan Radar. Například včelička má je. Čaj, včelička si dá ne. Čaj, včelička. Uvíčka, lžička, ušička. Aj, jejbo. To na naše dobrý... pozice, hovnice. Pane Benito, nechte si dát to tanku Abrams, my budeme prodávat čaje. A k tomu tatranku? K tomu tatranku, je. Já všechno můžu ten... Jak se jmenuje ten na té... Ema rodice, vás začal sledovat. On je dobrý, víte, on je to dobrý pán. Pan Benito, on se o mě hezky staral od začátku už. Já vám říkám, že kapitán je náš pán. Je to pán. Kapitáne, tak se zvedněte už, nebo už vás ošetřil. On spinká, spinká. Není to ta policajtka. Buďte ho, pane Radare. Ta mě zaměřila. Haló, mohl bych tu taky spinkat? Haló, Casey hledá postýlku. Ten vozíček, kapitáne. Že... Máte novou profilovku, kapitán. Tady někdo je. Motherfucker. Hej. No? No? Hore telefon. Tam není zvuk? Tam není zvuk, to je škoda. Super. To si dám na tapetu. To si dám, je, tomu sluší. Profil jako telefon. Ježíš, on mě vyfotí, jak tam ležím, že jo. Zase leží. No, no, to nic jiného nejde s Domsnem. Vyní to. Onou profilovku. No, to je... Já, že jakože dupám v nějaké provizi. No, tak řekni, co zbylo. Ty jsi mi dal 3 litry a zbytek ti zbyl, ne? Nebo to... Je to možné, dobře. Kapitáne. No. Tak co bude? Nic nebude, vypadni voc a já se chci vyspat a vyrelaxovat. Omlouvám se. Kurva. To není dobrý. Dobrou noc, dobrovat, že je demokracie, teda, jo, ale ne demokracie. Kde to byl zase den? To je fakt prd, já se těším na to úterý docela. Kurva! Do prdele, kdo tady zase střílí venku, já se nemůžu ani vyspat do hajzlu. Zasraný Sandy. Jako jo, druhý dodatek ústavy a tohle všechno do prdele, tak jako... Tady žijou slušný lidi. Takže v úterý před senátem, kekv, jo.
Jo, můžeš být zástupce vlády třeba, co? To k tomu něco řekne. Pohodě, já mám jiné věci na práci, než omlátit baseballkou. Je počka, to nebylo na mě. No nic. Já se kouknu, jestli nový vole a dáme si vole, já si u toho splaším nějaký jídlo a to je vše asi, no. Najím se u toho hezky. Všichni, co sledovali to GTAčko doteď, tak velice děkuji, a ten chat byl aktivní, líbí se mi, jak reagujete emotikonama na to, co se děje, takže pecka. Cením tu aktivitu, jsem rád, že vás to bavilo. Je to prdel, je to takový lehký, není to nic seriózního, myslím, že to je ideál takhle na stream. A jak jsem říkal, no, jestli vás to baví, tak to bude občasně dál. Tak se ani nevymyslel název, takže vole, bude asi soukromné. Já to píšu 6 minut předem. Actually, už je tam koncept, takže to můžu pustit teď hned. Potvrzen jeden AI asistent sebe práci 70 lidem. Tak. Dneska asi nejlepší RP, co bylo za tuhle postavu. Fakt? OK, dobře. Já rád slyším pozitivní feedback, takže mi teďka řekni. Co tam bylo správně? Jakože z mojí strany, anebo z mýho okolí? A to spolupráce a vole, já nevím, já se furt nekouknu na ten e-mail. Počkej. OK Google. Pojďme, ten asistent přestal fungovat z nějakého důvodu. Asistent. To mě poser. Nějak nereaguje. OK Google. Já to zkusím restartnout. Ať si na to nespomenu. Hlavně ten Domson. No jistě. Jo, tak Domson. Bez Domsona bych asi neerpil ani. Bez Domsona bych to ani nezapnul. Domson je prostě... farma contentu. Jakoby já jsem chcel smích u toho hlavně ty poslední hodně, takže spíš, že to, že tam bylo spíš těch spousta faných momentů, jo, tady to. Tady nikdo není. Já vám musíš říkám, být ten nejvíc jsem, neschopný člověk, a to jsem si myslel, že Casey je... Ach jo. To je herec, fakt. OK Google. OK, to si děláš srandu. A už? OK Google. Už nevím, co jsem chtěl, do píči. Jo, spolupráce, vole. OK Google. Remind me to check my business email. Tomorrow at 2 p.m. OK, dobrý. Tak. Je ten OK Google taky najednou přestal fungovat? Jo, to nějaký... crashnutý, no. Tak, OK. Musíš přidat kanál Domsonovi, asi jo, no. Asi jo. Zaměstnám Domsona a bude streamovat místo mě. To je plán. Já budu připravovat věci a on tady bude sedět a jenom to Dread Dawn Steam Trailer, co to vypadá. Kurva, co to je, to vypadá hustě. Další zombo... Do you wanna play another zombie game? To vypadá, má strašně zomboid vibes. Jo. A to bude takový akční. Vypadá to jak postal jednička docela. Tyvole, nemá šanci, borec. Je to má free trial.
Teď to nevypadá vůbec špatně. Čiže on tam pálil těla, takže to... Ty krávo! A i palisády tam má postavený, generátor vidím. No to je určitě inspirovaný Project Zomboidem. Aha. What the fuck? Oni tam legit hráli basketbal. Počkej, nekecej. Za ten mutant. Ty jsi se upozorný nastavil na zítra, tak ty vyskačeš útory. A do prdele. Jo, tak muťák je tam 100%, ne? Ty kulomety, halo. Farmářit se tam dá. Hovno, chová kuřata. Ty pičo. Třeba tam bude špatný netko oproti zomboidu. Tak jakoby mít tolik zombíků v zomboidu takhle na sobě, tak spadne server, že jo? Mě zajímá, jak domů se má postavit takový ten náš moc chytrý, ne, který se snaží začlenit trochu. No, jestli se snaží mě srát, to je úplně poznat. To je úplně poznat, jak mě nechce ve skutečnosti těšit, ale chce mě jenom srát. Postavu RP, že mě chce potěšit, ale zároveň se mě snaží nasrat. Takže místo toho, aby byl ten protipol k Hedimu, tak je vlastně druhej, který se mě tam to snaží vyprovokovat. Hajzl. A nemůžu ho srovnat ani tím, že... Aspoň se nemůžu vyřádit, no. Takhle se prodává. Víte, počkejte, poslyšte moje slova. Víte, já jsem Casey z Paletového městečka. Už jsem tady prodal velmi mnoho kvalitních... Auj, nestrkejte do mě, nechte mě domluvit. Víte, pane radar, schovejte tu kudličku. Auj, nebojte mě, au, ne, já jsem prorokem míru. Nepíchejte. A chcete teda ten čaj? Tak jo, děkuju za $300. Dobrou noc, mějte. Děkuju za pomoc, pane radare. Hlavně, jo. Okay, tak já pustím to, vole. Tak, je tam zelený. Ty vole, instantní zelený. Wow, že bych konečně... Hej, můžu potvrdit, že peněz mu se daří čím dál líp na YouTube. Už to má už 130, kamo kolik vydělal ten sociočet a ten pokoušej štěstí s tím Vláďou. Je normální virál. Wow! Pesinkačka jak blázen, no. Na to, jak se ten díl nepovedl, tak... 5 sekund zpátky si to líknul. Co? Fakt? To prdele. To nic. Tak je, užívejte nové vole, já jdu pro jídlo. Kurva. Asky. Dobrá, to by stačilo. OK, tak co tam... Co tam dělají furt tí magoři, proč nespí? Prase, já jdu spát, Trevore, já jdu spát, já už nemůžu. My se tady snaží reálně fakt jako půl hodiny usnout už, jo? Srkal. Nem preto, lebo chcel vitamín B. Totiž to ta voda obsahuje vitamín, vieš?
Jo, že to má, jo, že to má nějaký hodnoty v sobě, tak. Ale dobře, no. Jo, už to musím vyhnout. Jo. Vím. Už má hydratovat. Prostě ne, on má málo věcí, víš, že oni si teda soubude, že budu spolu teda robit ty, ne, že budu spolu jako robit, tak, no, rozprávky, konec, dobrou noc. Dobrou noc. Potom, když půjdete ven, tak normálně vystupte, teda to vidíte. Tak jo. Tak se vám snívou, paní Žitňákovi. Dobrou noc. Paní Žitňáčkovi. Anastazi. Šustěk. Katarína. Ne, Anastazi, Katarína. Tak dobrou noc. Katarína. Nebo Šustíkovi, nebo dobrou, co dobrou. Dobrou. Já vám zacnem teda světle. Děkuji. Dobrou. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou. Ježíš, že tam dělá toho perečná. Co bych tomu dodal? Uvidíme se někdy v týdnu. Thompson tam. Ježíši. Ještě se zajímavý příjem, výborně. Hrál Resto RPčko vůbec? Říkal, že prvního to zkusí, tam ještě nebyl. Popeklo, co ten pretevor předved. Kurva. Tak se z toho byl jakej sestřih. No nic, lidi. Já jdu. Mějte se krásně, dobrou noc. Dneska večer se uvidíme znovu. Budeme hrát Relocraft s kolem smrti. Snad zase někam progresnem. Abych se dostal zase na nějakou jinou hru, už je to sere, ale dostáváme se čím dál tak svadě, půjdeme zase nějakou battle towerku. Už budu lepší, nebo už špatný, dal jsem si spoustu pasivních skillů, se kterýma to půjde líp. Mějte se krásně, jestli zítra státe do práce, tak vás upřímně lituju. A jo no, uvidíme se zase večer, jo. Tak dobrou noc, ahoj, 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 koho rejdneme. Dvorsona. Jan Brunklík! Nebo Spike? Co dělá Jan Brunklík? Jan Brunklík hraje. Domson nestreamuje, Domson actually není streamer, věřil byste tomu? To je magor normálně. No. Co dělá Spike? Reakce na Kerry odhalila pravdu. No, Spike vypadá, že končí. Dáme to Janovi Brunklíkovi, teda pokud si to někdo nekoupil. Navrch na host. Domovníka před 4 dnama. Tu jsme hostnuli. Tak jo. Tak to dážeme Janu Brunklíkovi. Dobrou noc, sladký sny. Počkej, jak Fortnite. Jo. Tak jo, na Helsingra. Díky moc za RP, brečel jsem. Dobrý, já tam nebyl zrovna. Uah!